Jsem se to dozvěděl tak 10 minut před sedmou, když jsem přišel, že to bude nějakým způsobem nahrávaný na stream, tak jsem z toho podobně překvapený jako vy. Tak já vás tady všechny vítám. Jsem rád, že to má takovou jako komorní atmosféru. Já si myslím, že se to určitě promítne do toho, jak si tady budeme povídat, že budeme prostor nejen pro nás dva, ale i pro vás se ptát nebo říct k tomu něco. Zkusím asi na začátek vlastně, co nás dneska čeká a kdo vlastně jsme a proč tady jsme a proč takovýto program, byť se možná známe nebo mě znáte. Moje jméno je Ondřej Kupka Dyk, zpravodaj výkonné rady pro program, nebo jak říkám mojí skautské mamince, skautský ministr pro program, takže pode mě spadají všechny možné stezky, závody, metodiky, knížky a tak dále. A vlastně pode mnou tím pádem byl i projekt Nový program, který vlastně posledních 10 let hodně hýbal Junákem. A společně se mnou je tady Denisa Sochorcová, která vlastně od září je mladší zpravodajka pro program. To znamená, už na to nejsem sám, ale jsme na to dva. A vlastně je to proto, aby bylo víc rukou a sil, který to téma nějakým způsobem můžou posouvat. Téma programu, výchovy, metodik v Junáku na ústřední úrovni. A vlastně důvod, proč jsme přišli tady s tím jako námětem na program, ty důvody jsou dva. První je ten, že jak se tady na Skautském institutu a na Staromáku rozjíždí vlastně jako místo setkávání, zajímavých přednášek, zajímavých diskuzí, tak jsme si říkali společně s institutem, že by bylo dobré, aby tady bylo nějaký jako téma, který nesouvisí jenom s tou historií a skautingem, ale i víc s tou výchovou, programem a tak dále. A říkali jsme si, že by bylo dobré tady udělat nějaký takový jako výchovný, jak to říct, pásmo o metodice, o výchově a vlastně tak, aby tady byl prostor pro lidi z oddílu nebo z kurzu nebo kteří se o to zajímají, aby měli možnost se o těch věcech pobavit. O vlčatech, o družinovým systému, o roverech, o všem možným, co se týká jakoby programu. A pak se později dostaneme k tomu vlastně, jaký budou další programy a budete to moc i ovlivnit, že třeba řeknete, co by tady bylo jako, co by vás třeba zajímalo, kdybyste chtěli přijít příště na něco takového. Ale pak, když jsme přemýšleli, čím to vlastně jako začít, tak jsme říkali, že nám by přišlo úplně nejideálnější vlastně téma, který se na ten program podívá nějakým způsobem celkově, ze zhora, z nějakého komplexu, aby se nezačínalo jenom nějakým tématem ad hoc. A ani tak nám nepřišlo zajímavý téma novýho programu a nových stezek a nových závodů, protože to vlastně už není nic novýho a všichni to znají a spíš je to akorát starý a má se to změnit, ale spíš vlastně se podívat trošku jako do budoucna a podívat se vlastně, co nás jako čeká, jaký jsou ty pohledy, když se podíváme 5, 8, 10 let jako dopředu, co se na tom poli vlastně připravuje, čeká, co by bylo potřeba, kdy my nějaké představy, nějaké vize máme, který věříme, že by pro spoustu lidí bylo jako zajímavý buď to se o nich dozvědět, nebo se o nich pobavit, anebo i třeba nám pomoct ty vize nějakým způsobem jako pojmenovat nebo formulovat, abychom se zaměřili na správné věci. Jo, jinými slovy, když tady vám řekneme, jo, tak my si představujeme ten program za 8 let takhle a tady prostě všichni lidi v sále řeknou, to pěkný kraviny, co to vymýšlí, tak to pro nás může být jako zpětná vazba, ze kterou můžeme dál pracovat. Takže to byl vlastně jako hlavní důvod, proč jsme přišli tady s tím tématem, protože nám to přijde jako téma zajímavý a třeba přijde zajímavý i vám. Takže to je na úvod k tomu tématu a dám slovo teďka Denise, která, nebo ještě předtím, než se do toho pustíme, ještě předtím, já jsem něco zapomněl, tak jenom my jsme se představili, tak krátce se představíme i my, aby jsme tím, že tady máme takovou rodinnou jako atmosféru, tak abychom vlastně věděli, kdo se jak jmenuje, odkud je, jak se tady dostal, třeba se dostal jsem úplně náhodou, protože šel kolem, nebo že ho to téma nějakým způsobem zaujalo, tak jestli můžete krátce za sebe říct, jako vlastně, jak jste semka dostali a nějaký vztah k tomu tématu a pak budeme pokračovat dál. Já jsem Jirka Bicán Piškot, dlouhodobě vedu oddíl aktivně už moc dlouho, zároveň působím jako instruktor přes tyhle věci na Ursu. A v
to jsou důvody, proč jsou mi ty témata blízký. No. Prakticky využití nějaké předávání v oddíle a domáky předávání jiným úplně. Díky. Já jsem se tady vyskytla náhodou. Jmenuji se Linda a vedu oddíl Vyňamníků v Teplicích. A chystám se letos i na instruktorskou lesní školu. Tak jsem si říkala, že by to téma mohlo být zajímavý, když už jsem tady. Jasně, díky. Tak já se jmenuji Martin Slabík Tarzan, jsem z Mladý Boleslavy a vedu oddíl koedukovaný úplně všeho. A takže z téhle pozice, jak mě to zajímá, zároveň ještě máme okresní rácovský kurz Alkeon a tam taky ty děcka učíme jako pracovat s testou a s tímhle tím vlastně novým programem. Jasně, díky. A jestli chceš říct něco o sebe, já jsem tě představil, ale jestli... No, tak vedla jsem oddíl nějakou dobu v Brně, kde bydlím, a potom jsem dlouho byla, nebo dlouho, ale jo, v týmu ICOSu, což je teda vůdcovský, nebo spíš kurz vůdcovský, ale pro oddílový rady, nebo pro týmy. Jasně, takže díky za to představení, tak se už všichni známe a poprosím tě teda o ten další část, to jsme si... Jo, tohle bude takový jako otvíráček. Bude záležet na tom, jak moc se uvolíte spolupracovat. Bude to trvat malou chvilinku a půjde vlastně o takovou jako imaginaci. Abychom se na to téma trošku jako naladili a odstřihli se od toho, že nevím, jsme sem teď přijeli na poslední chvíli a projídali jsme se sem tou tramvají a nesem si sebou nějaký věci po tom celým dní. Takže jestli vám to můžu nabídnout, tak se prosím usaďte pohodlně a kdo budete chtít, tak si můžete zavřít oči nebo zaměřit svůj zrak do nějakého jednoho bodu, kde nebude vaše mysl rušena okolními vlivy. A můžete si se mnou představovat, že odsud odcházíte a jdete na sraz. Jdete na sraz vašeho a jdete prostě ulicí a najednou z toho mrazu se otepluje, otepluje, otepluje a najednou je léto a vy jdete na sraz vašeho tábora. Jste na tom parkovišti nebo na místě, kde obvykle mýváte sraz, vidíte ty vaše známé tváře, děti z oddílu, vedoucí a říkáte si, jak to tak asi bude vypadat. Jste trochu nervózní, jsou tam rodiče, nějak si ty děti přidáte, odcházíte společně vlaku, nastupujete do toho vlaku a už pominula ta fáze, kdy jako jste přepočítali všechny děti a všichni už jako sedí ve vlaku a teď ubíhá ta krajina. A jenom hezky jako duní to, jak ten vlak jede po těch pražcích, ten pravidelný rytmus. A se koukáte ven a je hezky a těšíte se a jedete. A vystoupíte v té stanici, kde vystupujete, když jedete na tábor. Možná je to místo, které znáte. A možná je to místo, kde jste úplně poprvé, ale vypadá to dost slibně. A pokračujete od vlaku pěšky na tábořiště. A ocitáte se na tom tábořišti a těšíte se na celý ten tábor. A je vám tam hezky. Potok bubla, kytky voní, ptáci zpívají. Dobrý je, že fakt je, jako nic nemusíte mít starost. Všechno stojí, latriny jsou vykopaný. A je to prostě děsně fajn. A je to fajn, protože prostě všechno funguje. Spolupráce mezi váma i v tom oddíle, i v tom junáku celkově, prostě všechno je přesně tak, jak potřebujete. Nechte si teďka tuhletu představu doznít, ještě si užijte vaše táborové louky a když se budete cítit připravení vrátit se zpátky tady sem, tak na znamení toho můžete otevřít oči. Ale nechte si čas a
pomalu se rozlučte a vracejte se zpátky. Tak já doufám, že jsme aspoň trošičku v té skautské realitě, možná v té realitě ideální. Poprosím vás, tady uprostřed budou lístečky, protože je nás málo, tak se asi cítíte svobodní k tomu si těch lístečků vzít, kolik potřebujete. A napište na ten lísteček, pokud možno, nějaký nápad nebo nějaký námět, když jsme říkali, že jste na tom vašem tábořišti. Pojď dál, nestýď se, posaď se. Napište na ten lísteček, prosím, námět, který, když si představíte junáka v ideální podobě za 8-10 let, řekněme, že na tom tábořišti prostě uděláme takový kouzlo, takový posun v čase, že jste se jakoby mohli podívat do budoucnosti, že jste tak, jak jste teďka se svýma reáliema a okolnostma, ale jste na tom tábořišti o těch 8-10 let dál. A v junáku jsou ty věci ideálně. A já bych vás poprosila napsat na lísteček, co by bylo potřeba, abyste se cítili tak komfortně, jak jste se mohli i třeba cítit v té imaginaci. Co by se v oblasti programu mělo stát, aby vám prostě bylo jako fakt hezky. Jinými slovy, když to doplním, a doufám, že to doplním správně, předtím, než se pustíme povídat do toho, jaký jsou nějaký vize programu nebo vize výchovy, tak se takhle zkuste podívat vy. Zkuste vy se podívat dopředu, jak kdybyste byli vůdce oddílu, který si představuje ideální oddíl pro sebe, anebo jste byli skautský ministr pro program, který to má vymyslet pro nějaká. Jakoby zkuste se vy podívat do toho budoucna, do té vize, a co by tam bylo? Co by tam bylo, aby ty věci fungovaly dobře, aby to bylo lepší, aby se to někam posunulo? Díky Lindě za tušky. Jasně, jsem právě chtěla říct, nech si čas, až si budu cítit, tak se zapoj. Lísteček klidně víc, jak chcete. Když si představíš, jasný. Sebe, jak si teď, a posuneš se v čase, jako můžeš cestovat časem, představíš si nějaká za 8-10 let a ty věci prostě fungují. Jo. Rozumíš? Program výchova. Je pro tebe nepředstavitelné, že by to fungovalo. Co by tak asi snu mohlo fungovat? Jo, tak, takže to jo. Takových omezení. To je právě jako taková fikce, že si dovol
dovol si to zkoušet. Já neřekl bych za 8 let, tak jsem si představoval to jinak, že by měl být. A to je slavné za 8 let nebo za 20 už je zkrmit, protože... No, je to subjektivní téma, ale to je, co člověk dělá ze svého pohledu. Hlavně potom, jako o tom, kdy to bude, je o tom, kolik energie se do toho dá. Mě to taky myslí, že si takhle z toho vlastně žiju. Jo, jo, ať necháme prostor každému si přemýšlet, jako... Oči. To je ta technika. No, není, no. Myslím, že asi pomalu můžeme dopisovat. Nebo... To ještě. Klidně myšlenku, co máte, nenechte utéct. Klidně na ten papír napište, aby nějaká byla. No, ale byla přerušena. Byla přerušena. Tak díky tady za ty nápady zachycené na papír. Dostaneme se k ním vlastně v zápětí? Jo? No já jsem spíš ty... Můžem, ale myslela jsem, že je chceme mít jako zachycený právě proto, abychom je nepřeválcovali. Jo, ale jestli si k tomu nechceme povídat, to jsem se chtěl zeptat. Jo, tím využít toho, že jsme tady jakoby v malým prostoru. Protože, proč to bylo tady na začátku? Protože je jasný. Protože vy máte nějaký jako nápady, nějaký vize, nějaký vidíte, byste o tom třeba takhle nepřemýšleli.
A my jsme chtěli to zachytit předtím, než tady si jedných z Denisova řeknou nějaký jako jejich jakoby představy. Jo? Takže to byl jakoby důvod, proč na začátku. A určitě mě hrozně zajímá, co na nich je. A teď jenom přemýšlím, tím, že nás je tady relativně málo, jestli si to říct jako na začátek a využít toho, anebo až následně. Asi je to vlastně jedno, no. Dobře. Tak to říkám, já bych možná poprosil Joba, aby se jenom krátce představil, protože přišel jako zápětí, tak ať dokončí kolečko. A pak každý krátce může říct jakoby to, co dá na ten papír, jenom prostě jako myšlenku. Já jsem tady v Karlínské střediska Sphinx a jsem člen náčelnictva teďka a zároveň ještě vedu odbor skapní pro všechny. Mám takový zaměření inkluzivní. A nějaký se tím jasně představit, tak jak mě vypadá. Mohla bych vás poprosit. Jo, a můžu vás poprosit o stejný. Super. Jo, tak. Jasně. Tak jo, tak já jsem ještě vůbec slovo. Já jsem tady myslel, že ty děti prostě budou sami ty testy a ty odborky a všechny vlastně si prostě od sebe odplnit a budou se tam hledat sami všechny jaký ty kompetence, které si chtějí splnit, až budou jako vědět, prostě všechno se tak nějaký zdokonalo, že ten program, který jim jakoby trošku dáme, takže jim je trošku posledním směrem, že oni najdou ten směr, který se jako by chtěli víc ubírat a tím směrem jak ty děcka půjdou, ale se jako trošku povedou i sami. Jo, to znamená, že sami jakoby půjdou nějakou cestou, kterou jim budeme ukazovat, že se nebudou muset tlačit. No, Zároveň i ten program měl být jako natolik atraktivní, aby oni děti byli prostě schopní mluvit i mimo ten oddíl, prostě normálně ve škole. Jasně. Já tady mám napsáno, že bych si přála, aby ta věková kategorie by měla by nějakou už nějakou větší tradici, což asi zatím se tak nebude, a aby už v té době byla nějaká dostatečná metodická podpora junáka pro ty vůdce, rádce, kteří nejsou třeba profesionálně vyučující mateřské školce nebo tak. A potom ještě moje druhá myšlenka je, že by střediskové rady a činovníci, kteří pracují ve svých střediscích, aby tam pracovali ne proto, že mají pocit, že tomu středisku něco dlužní, nebo jak tomu někdo tlačí, ale proto, aby měli nějakou vlastní motivaci, naplňovali to a proto tam byli. Jasně. Díky. Mně se to programového snad dostatečně týká, uvidíme. Jedno je, aby i za těch 8-10 let bylo pro děti ve věku puberty cool být scout, aby to bylo prostě dobrý. Mám pocit, že to je na mojí cestě, tak aby to jako vytrvalo. A další, aby ta generace roverů, který předávají už na ty malé děti, mají na ně větší vliv, tak aby pro ně bylo automatický a ze svý vůle, aby do těch svých programů dávali ten přesah a nějaký to svoje osobní věc, aby jenom nepopouškovali nebo nedělali takový to minimum, protože je to málo práce, ale aby už oni měli v tom ten zájem. Díky, to znamená, pokud jsem dobře pochopil tu první věc, tak je to o tom, že scout je cool a aby to vydrželo, než aby byl scout být cool a že těch 8 let. Já mám pocit, že teďka je mnohem víc cool, než když jsem já byl v nějakém tom věku a aby to mělo zrušující tendenci. Jasně. Díky. Já jsem napsala svoje soukromé přání, že by se mi líbilo, abychom měli nějakou metodiku, která bude popisovat například, nebo jako soubor nějakých metodik, ale jednu z nich, děkuju, která bude například popisovat to, jak jako výchovně vytěžit práci s dětma v táborové kuchyni a prostě popíše ideální model zapojení dětí tak, aby se z toho dalo co nejvíc prostě vytěžit pro tu skautskou výchovu. A nenapadají mě zatím jako další věci, analogický, jako že sekání dřeva mně přijde takový jako málo jako obsažný a systémově, nebo prostě vždycky jsem se motala jako v kuchyni, takže jsem objevila tady tohleto, tak
i komunikace a takový jako ty měkký věci, které se nám pak jako škatulkují do těch pedagogik a psychologií, ale nikdo vlastně jako pořádně neví, jak to uchopit. A potom tady mám sen, že máme kategorii starších roverů 18 až 22 let, která se početně rozrůstá, protože má tak zajímavý program, že přibývají lidé, kteří neprošli skautskou výchovou v dětství, ale předávají se právě jako od těch 18 a dělají hodně jako zajímavý projekty. A vlastně ta jejich činnost je oddělená od pomáhání u oddílu, že prostě mají prostor pro to hledat svou cestu a dělat aktivity, které přísluší tady k tomuhle věku, byť třeba i jsou jako pedagogicky jako nadaní a vlastně jako nějak částečně chtějí ty děti. Vlastně. No, ještě jeden nápad. Určitě. A to je, aby se v Junáku trochu začal vracet důraz na takovýto skautský gro, historický, na nějakou zálesáckou činnost, na ty věci, aby to nestoupalo furt do toho abstraktna pro ty děti, ale aby ty věci, aby šli do lesa a fakt věděli, jak to dělat, protože v dnešní době se z toho podle mě vstupuje nejenom ve skautingu, ale všude. Jasně, díky. Jo, já jsem napsal jako, je tam hodně abstraktní, jakože jsem si říkal, že bylo, mám pocit, že tam, že společnost se promění, že prostě vlastně nebudu všechno jako jiný situaci. Nevím přesně jaký, ale myslím, že ten, že to bude zdiferencovaný to, co se, jak se žije prostě ve městě, jak se žije ve vesnici, myslím nějaký větší lidi, mladší lidi, takže jsem si představoval, že bylo fajn mít nějakou paletu programových bloků, který by se dá skládat k sobě, a který byl prostě připravený pro to, aby ten modul mohl být malý, aby mohl být velký, aby mohl být na vesnici, aby mohl být ve městě, aby to mohli lidi k oddílu, který má nějakou specializaci ve smyslu, jsme horolezci, jsme vodáci, chceme chodit, chceme dělat něco jiného, hrát divadlo. A zároveň, aby ty všechny bloky, jakoby, aby směřovaly těm hodnotám, nebo aby to bylo většině tak, že se tam budou odrážet ty skladské hodnoty. To znamená, že to jsou velké bloky, které ale jsou jako protknutý tou myšlenkou, která tam někde zatím vždycky vysí. Když ta činnost je trošku jináčí, přizpůsobená tím konkrétním podmínkám, tak aby ta činnost pak směřovala k nějakým hodnotám, který tomu je to studnáka, tak jak jsme ho znali dřívější dva. Jako koule, to znamená takový to cool, a zároveň by to v té společnosti způsobem jako rezonovalo k tomu, co se jako reálně děje teďka tady. A bylo to takový vlastně proměnlivější, jako si myslím, že jste věci, budu dynamičtější, tak aby se to vlastně dalo odměňovat. Prostě teď je takovýhle problém, tak tady prostě mění něco malý dolo. Tak se možná smíš ještě. Jasně. Ještě napadla jedna věc. Že by se mi líbilo, jak vychází scouting v časopisové podobě a dozvěděla jsem se vlastně, že každý článek v současnosti prochází docela jako náročnýma oponenturama. Tak by se mi líbilo, kdybych si mohla na svém chytrém mobilu, který jednou budu mít, a prostě takhle jako zajezdit a abych si prostě mohla zadat nějaký téma a objevily by se mi články pod heslem, pod tagem, který vyšly ve skautingu, abych nemusela stahovat prostě archivy a aby to naše jako skautský know-how bylo dostupný, když je kvalitní. Jasně. Wow. Díky tady za ty jako náměty, podněty, protože to mám hrozně rád, jako na bavení se jako s lidma, když se zapřemýšlí nad nějakou jako myšlenkou nebo nad tím cílem. Protože všechno, co tady zaznělo, jsou prostě jakoby zajímavý, podnětný prostě nápady, které by se daly rozvíjet, které by byly fajn, kdyby se zrealizovaly, nebo až se zrealizují takhle. A vlastně, když by nás tady bylo ještě víc, tak těch nápadů bude mnohem víc a je vlastně velké množství věcí, které by se dalo dělat. A to mě přijde vlastně jakoby úžasný a skvělý, protože na jednu stranu měli jsme tady nějaký projekt, nějaký nový program, spoustu věcí se vytvořilo a někteří lidi mají pocit,
že už je to vlastně všechno jako hotové a co teďka budeme dělat a kam to budeme posouvat. A vůbec to tak jako není a tady ty podněty a náměty to jenom jakoby potvrzujou, protože nový program, já se u něho na chvilku zastavím, protože je důležitý na to pak navázat to povídání, kterým vlastně teďka budu jako otvírat, kdy vás nějakým způsobem seznámím s tím, jak nad tím jako přemýšlíme, jak to vidíme a pak si o tom budeme dál jako vypovídat. Vlastně ten nový program vlastně to rozkutal, tu kouli toho, abychom o výchovním programu a o tom, co, jak to v Junáku děláme, co děláme a co Junák jako celek těch oddíl, těm oddílům dává, nabízí, tlačí, podporuje, tak vlastně, aby se ta koule toho neustálého rozvoje a podpory nějakým způsobem rozkutala. Protože předtím pro spoustu z nás je to, nebo spoustu lidí je třeba těžký si to představit, protože před 10 lety prostě byli úplně někde jinde. Ale tehdy ta situace byla hodně odlišná než je teďka. Protože jsme měli v vozovkách starý program, a tím nemyslím, že by byl jako špatný, ale byl to program, který byl hodně starý, protože chvilku fungoval, 3 roky, co byl scouting povolený a pak najednou zásek. Tamhle válka, tamhle komunisti. A pak zase, když se to za 20 let vyživilo a všichni značení do toho vstoupili, tak vzali ty odborky a stezky před 20 lety, trošku to oprášili, trošku tam dali nějaký design, nějak to rozjeli a zase za 3 roky buch a zase 20 let jako zakázaný a žilo to tak nějak jako po tajmu a každý oddíl si to dělal jako po svým. A vlastně pak po revoluci už zase vlastně začalo jakoby období, kdy už byla ta svoboda, kdy už se mohly ty věci posouvat, rozvíjet, ale zároveň dlouho trvalo, když se ta organizace nějakým způsobem rozjela, usadila, rozkoukala, přišli noví lidi a tak dále. A teprve vlastně před těma 10 lety vlastně vybublal mnohem víc na povrch. Musíme s tím naším programem něco dělat, protože jinak budeme mít problém. Klesají nám členové, být scout není cool lidi, když se dělá prostě průzkum ve škole, tak na scoutu vlastně nevidí nic zajímavého. Tehdy byla hláška průzkumu, scouti by na Matrix nikdy nešli, protože bylo takové jakoby vnímání, že prostě jako Skauti to nebaví, nebo prostě to neuznávají. Skauti prostě jsou zelení mužíci, kteří běhají po lese a jako přepalují tam nějaký provázek nebo odlívají stopy. Jo? A teď jakoby v dnešní době se to zdá už vlastně být jakoby nepředstavitelný, tady toto vnímání, protože se v tom skautingu děje hrozně moc a je vlastně mnohem jako barevnější a je takhle vnímaný náma i veřejností, i těma dětma. Ale před těma 10 lety, samozřejmě to trošku jako paušalizuju, protože prostě byly oddíly, kteří to měli jako jinak a dobře a zajímavě, ale ten celkový dojem byl nějaký takový. Jo? A tím pádem jsme stáli u toho ne udělat novou stezku, ale vlastně začít nějakou novou jako epochu toho rozvoje toho programu, která bude stát na základech prostě 21. století, ne na základech toho, co bylo před x desítkama let. A proto vlastně, když se na tom začalo pracovat, se začalo mluvit, nebo začaly se vytvářet kompetence, výchovní cíle, tlustý, obsáhlý metodiky, jako jak ty věci fungují, protože jsme cítili potřebu postavit nějaký základ. Postavit základ, ke kterému jednak se pak budou ty všechny možné věci nějakým způsobem odkazovat, nebo z něho budou vycházet. A základ, který bude ucelený komplexně tak a nebude jenom o tom, tady vznikne, udělá nějaký tým nějakou stezku a tady druhý tým udělá nějakou metodiku a bude to taková nějaká jakoby splácenina. Ale opravdu byl cíl nebo snaha začít se věnovat prostě tomu programu jakoby komplexněji, uceleněji a tak dále. A to si myslím, že se povedlo. Jo? Spoustu věcí během toho nového programu se nepovedlo. Trvalo nám to dlouho, nebo nebylo to tak skvělý, jak jsme si představovali. Některý zase se povedli jako nad rámec jako očekávání. Ale co vnímám jako nejdůležitější, je to, že se ta koule jako začala kutávat. Jo? Že teďka je jakoby mnou a spoustou dalšími lidmi jako přirozený bavit se o tom, hele, uděláme novou stezku nebo uděláme tamhle nějakou novou věc, protože jsou to různý puclátka nějakého celkového obrázku, který vlastně bude potřeba neustále upravovat, oprašovat, předělávat, překreslovat, protože se mění vedoucí, protože se mění děti, protože se mění doma, protože některé věci fungují lépe, některé fungují hůře. A vlastně
nový program ty věci rozkutálel a zároveň, a to je součástí toho rozkutálení a pořád to tam je, byť se nám to v tom moc nedaří, už vlastně, když jsme tu kouli toho programu rozkutálali, tak jsme chtěli, aby to byl vlastně takový nekončící jako proces. No, aby to nebylo o tom, teďka tady uděláme velkolepý nový program, všichni jsou tím prostě jako se tomu věnujou, vyděláme ty stezky a pak 20 let jakoby nic nebudeme dělat a pak za 20 let přijde zase nějaký nový dyk a nový program a prostě udělá velkou jakoby revoluci v programu, kterou bude připravovat 10 let. Jo, takhle jsme to rozhodně jakoby nechtěli a vlastně už jsme si od začátku říkali, byť se teď ukazuje, jak je to těžký toho jako dosáhnout, že prostě děláme tady různý nástroje, různý ty stezky a pojďme každých 5 let se na to koukat. Pojďme se koukat na to, jak se to daří, jak to funguje, jak to slouží, jak je potřeba to změnit a přicházejme s novou verzí, s novou revizí a tak dále. Jo, a toto je třeba něco, co v těch jakoby našich úvahách tam vstupuje a proto třeba vlastně to, že se teďka hodně mluví o revizi skautské stezky, byť je to hodně zpožděný projekt, tak je vlastně přirozený. Není to jenom proto, že ta stezka není úplně ideální tak, jak by měla jako fungovat, ale je to proto, že jsme si to řekli, aby to takhle fungovalo. A i třeba u stezky Dočat, která oproti skautské stezce funguje jako mnohem líp, nebo ta odezva těch vedoucích je mnohem jakoby lepší, tak i tam máme už prostě obsáhlý průzkum, víme, co funguje, co nefunguje a řeší se, kam to vlastně posunout a kde je ten největší problém, aby ta problematika stezky se posunula někam dál. Takže to je nějaký jakoby princip, který je v tom jako začátku. A je to vlastně jakoby důvod, proč teďka se začínáme hned v zápětí po novém programu bavit o čem si, čemu pracovně říkáme, a tak se jmenoval i název tady toho bloku, program 2.0. Je to jakoby, není to nějaký prostě jako úplně ucelená představa něčeho, ale můžete si tím představit nějaké jakoby další vlastně hromadu rozvojových projektů, které se budou odehrávat v horizontu prostě dalších 5-8 let, který ten program Junáka posunou někam dál. Jo? Je to z toho důvodu, že je trošičku jako jednodušší o tom jakoby mluvit jako v rámci nějakého jakoby velkého projektu, než o desítkách jako drobných dílčích jakoby věcí. A jednak je tam ta prostě, jako, je tam mnohem víc vidět, že to se někam posouvá. Jo, nový program, program 2.0 a půjde to prostě furt jako někam dál. Takže to je jakoby důvod, proč se to vlastně takhle jmenuje a když někde zaslechnete program 2.0, tak vlastně jako je to další nějaký větší balík všech tady těch jakoby programů. A vlastně částečně máme představu, co v tom bude, částečně to teprve vzniká a částečně je možné to i ovlivnit právě takovýma povídáníma jako dneska. Takže to nějaké jakoby usazení jakoby do kontextu ve vazbě na nový program. Já mezi tím, co piješ, tak já mám jako potřebu k tomu nějak jako dodat, že by to bylo vlastně hrozně jakoby bez zubí, asi není to správné slovo, ale hrozně jakoby slepý, jako nenásledovat tu změnu, že i jako to, že třeba máme před sebou projekt, program 2.0, tak že to navozuje nějaký jako další ohraničený jakoby balík, ale že prostě všichni, kteří jsou nějak jako evolučně úspěšní, tak prostě se mění každou vteřinu a přizpůsobují se novým věcem. Takže jako je to vlastně skvělý, že jsme si vědomí toho trendu, že jako potřebujeme se přizpůsobovat a je to to, co i měl Job na svém lístečku napsaný, že no. Já díky tady za to doplnění a věc, která mě napadla, když to jako říkáš. Vím, že když jsme začínali s těma kompetencema, stiskama a tak dále a bavili jsme se o tom nějak s nějakýma třeba pedagogama a prostě lidma, kteří se tam jdou, tak vlastně ty věci, které jsme do toho jako dávali, byly pro spoustu z nich hodně jakoby inovativní. Cítili, že jsme jakoby vepředu a i když se to prostě přineslo na nějaký prostě pedagogický fórum, kde jsme to přednášeli, tak oni koukali, jak vlastně jakoby Junák to má jako daleko, samozřejmě pak jako rezervy toho, jak to funguje v oddílech a tak dále, to určitě jo. Na druhou stranu, jakoby toto je něco, je místo, o které se máme snažit jako usilovat. Být vlastně jako na špičce pedagogiky, volnočasové výchovy a tak dále, protože vlastně, jak bych to řekl, to vnímám trošičku jako
Baron Kolův a Střihlý původka, protože oni ve své době byli na tomto místě. Jo? Na tomto místě, akorát tehdy to bylo o tom jít do lesa, přespát tam a jít do přírody a nechat malý kluky, malý holky něco dělat samotný. A dneska to má být něco, bude něco jako jinýho, protože se posouvá doba, děti, společnost a tak dále. Nebo něco navíc, že? Nebo něco navíc. A je to vlastně něco jiného, než bylo před 8 lety. Jo, a proto vlastně máme v tom všem, co hledáme dělat, nejen o tom, máme, chceme tady mít nějaký knížky, stezky, metodiky a tak dále, ale i vlastně přemýšlet, jakoby, je to to, co nejvíc jakoby naplňuje tu skautskou výchovu, skautskou metodu, co odpovídá nějakým těm nejnovějším pedagogickým trendům, kam bychom to měli případně posunout. Teda. Takže to určitě jo. A jakože jsem chtěl dodat, že tam je, vnímám ještě něco jiného, než takový to udržovat tempo jako se změnama, jo, jako, což prostě je potřeba. Ale vlastně je tady nějaká vlastně jakoby, snaha být vlastně jakoby vepředu a trošku jakoby tahu nevřejmě. Vlastně se k té inovativnosti toho Lunáka, jaký byl v počátku. Ano, přesně tak. Jo. A potom jakoby, myslím si, že to takhle jako musí být, protože znáte to všichni, spousta lidí, jako třeba mimo Lunáka, co je na tom skautu jakoby zajímavého, když prostě tamhle to dělají pionýři, hasiči a tamti, ale vlastně jakoby, když si to člověk promítne v té historii, vlastně my jsme všechny tady ty nějakým způsobem jako inspirovali a je to třeba pod jinou hlavičkou, nebo neděje se to tak kompletně jak Lunáku, ale prostě nějakým způsobem jsme byli hlavičkou. Protože když bych se tam viděl jako trošku něco jiného, pro mě je přesně důležitý, ne, protože my bychom měli být inovativní, ale prostě jsme jako považuji to, že Junák je součástí české společnosti a usiluje o to, aby se ta společnost, my, aby jsme se jako vyvíjeli a jsme postupovali vpředu. A aby jsme to mohli dokázat, tak prostě to chceme měnit. A tak součástí toho je ta inovativnost, protože to současná doba přináší nějaký nový úkol, nový cíle a ten rozvoj prostě v tom má být nějakým způsobem obsažený. A my jsme chtěli a chceme hledat to, jak chceme být lepší, jak se chceme zlepšovat. A tam přesně ten program to má nezastupitelnou úlohu. Proto mě přijde program strašně důležitý a proto mě přijde důležitý koukat se na ten obzor, takový pohádkový, co jakoby to všichni jako říkáme, ale koukat se tam na ten obzor a říkat si, jak vás česká společnost má vypadat a jaký vnák má k tomu přispět, jak ty děti chceme vychovávat, co by ty děti měly umět, co by... A takovým tím způsobem prostě postupovat a snažit se společnost prostřednictvím těch dětí jako změnit kupředu. Jasně. Máme strategii schválenou, tam si myslím, že spousta věcí, které máme hodnotní kvality, spoustu věcí, nám to strašně moc promyšlený, někde až trošku, to je hodně náročný, že jo, ale jako spoustu věcí to máme. Tak už. Jasně. Jestli můžu udělat procesní vsuvku, tak bylo by fajn, kdybychom ty lístečky mohli nalepit tady na ten papír a nechat je tady někde na stole s těma tuškama a když vás ještě prosím v průběhu toho našeho vykládání bude něco napadat, jakkoliv se to bude jevit jako pitomina nebo úplně bláznivý nápad, tak to prosím napište a nalepte to tam. Ať si můžeme z toho dnešního povídání něco odnést a ono i z těch prostě kreativních blbostí někdy vznikají důležitý věci. Jasně. Dobrý, takže já tady potom jakoby úvodu zkusím dál pokračovat vlastně něčím jakoby konkrétním, jak vlastně abych ty vize nějakým způsobem trošičku víc konkretizoval a představil. Já vlastně vidím, já mám to rozdělení do takových jakoby tří větví nebo tří pohledů. První pohled, když se podívám jakoby na to, co nás jakoby čeká, tak vlastně vidím věci, které je potřeba nějakým způsobem vytvořit, protože nám tady jakoby chybí v té nabídce. Jo? A je to trošičku jakoby pokračování toho, co jsme dělali doteďka, protože doteďka, když se podíváte zpátky,
tak jsme udělali stezku, udělali jsme rácovský zápis, udělali jsme tam ten závěr. A bylo to spousta, jakoby vlastně, že nám vznikaly ty nástroje, my tomu říkáme, jejich výstupem je nějaká knížka nebo něco takového, která pak jakoby v těch oddílech jakoby funguje. A tím, že spoustu věcí nebylo nebo neexistovalo, nebo tvořilo se od začátku, tak jsme někdy až moc se věnovali tomu, aby ta věc vznikla. Ale už jsme se tolik jakoby nesoustředili třeba na to, co máme dělat jakoby v oddílech, aby to fungovalo, aby se to podporovalo. A na to samotné fungování jsme se hodně jakoby soustředili na to, aby ta věc jako vznikla a byl hotový jakoby ten nástroj, což do určité míry je důležitý, ale není to jenom o tom. A vlastně v tom, co nás teďka čeká, vnímám jako dvě věci. Jednu věc je vlastně pokračovat ve vzniku nových věcí, které v tom Junáku jsou potřeba. A zároveň, druhá velká oblast, vlastně mnohem více soustředit na to, aby ty věci fungovaly, byly podporované, aby oddíly měl kdo podpořit, na koho se obrátit, aby tam fungovala nějaká výměna zkušeností a tak dále. Jo? Což je jakoby něco, co třeba tolik nefungovalo nebo nebylo podporované dřív. To znamená, jak jsem říkal, tři nějaké jakoby směry, že první směr je, a budu to mluvit za chvilku jako detailněji, jako aby ty věci jakoby vznikly, aby vznikly nové stezky, nové handbooky a podobné jakoby věci. A pak druhá oblast, aby se vlastně podporovalo vlastně to fungování těch věcí. To, že se s nima pracuje, nebo že ta skautská metoda se používá, nebo že to v těch oddílech dobře funguje. Jo? Ne o tom, mějme tady novou prostě pěknou knížku nebo metodiku nebo něco takového, ale zajímejme se o to, jak to v těch oddílech funguje, co potřebujou, čím my můžeme pomoct a čím prostě, bychom vlastně pomohli tomu, aby ta věc se udála. Protože nejde o to, můžeme mít sebe lepší knížičky, které prostě nám budou jako krášlit obchod, výlohu skautského obchodu, nebo který budeme prezentovat někde na nějakém semináři. To je všechno jako pěkný a je to potřeba. Na druhou stranu je potřeba, aby to v těch oddílech fungovalo a bude to fungovat tehdy, když to bude dobře udělané, jasně. Ale zároveň, když tím budou lidi chtít pracovat, budou tam mít podporu od svých výchovných zpráv, od svých střediska, od inspirativních akcí a tak dále. Takže to je vlastně jakoby druhý pohled nebo druhá skupina té vize. A vlastně pak je třetí skupina, která je taková méně uchopitelná a schválně jsem ho jakoby vyčlenil bokem, protože se to navzájem vlastně jako prolíná, ale chci mít jako vyčleněnou. A to je vlastně jakoby oblast věcí, který vlastně musíme dělat trošku jinak. Musíme se na ně víc jakoby zaměřit trošku víc jakoby tím inovativním pohledem nebo překročit nějaké hranice, které doteďka nejsme zvyklí jako představovat. A já jakoby záměrně se do toho teďka nebudu jako pouštět, abych tady tu třetí oblast vysvětlil, protože bych se do toho ponořil hlouběji, ale dostaneme se k tomu. Jo? Takže třetí oblast nad rámec vzniku těch věcí a podpory těch věcí. Tak, to jenom, abychom si to nějak trošičku jako strukturovali. A teďka k té první části, po které si vlastně můžete představit věci, které nějakým způsobem vzniknou, které jejich výstupem bude nějaká věc, nějaká knížka, nějaký nástroj, nějaký materiál. Vlastně tam jsou, z toho, co nás čeká, jsou asi čtyři jakoby největší projekty, které bych tady jakoby chtěl vypíchnout. První je projekt, který už dávno měl být nastartovaný, já už jsem ho tady zmínil, a to je revize skautské stezky. Je to vlastně jakoby projekt, který by měl jako navazovat prostě na to běžné rozvíjení těch výchovných nástrojů, kde u té skautské stezky z té zkušenosti vlastně cítíme, že tam je to nejproblematičtější, protože její používání je těžký, spoustu věcí, třeba vedoucí neví, jak plnit, nebo spoustu věcí třeba pro děti není zajímavý, není atraktivní a tak dále. Takže toto je jakoby vlastně bolavá věc, o které víme, máme detailně sepsané, co by se mělo jako změnit, víme, jak to změnit, ale měli jsme tam velký problém v tom, kdo to vlastně bude dělat, protože nám tam různě odešel vybraný šéf. A teďka je to vlastně ve fázi, kdy vlastně to vedení toho projektu
chceme zaplatit, protože, nebo mít člověka, který se tomu bude jako věnovat nejenom jako dobrovolník, ale aby se to konečně stalo, aby ten člověk na to měl kapacitu a vypadá to, že takového člověka máme dokonce teďka už vybranýho. Jo, takže sice s ani ne tak ročním, ale spíš dvouletým zpožděním minimálně, ale lepší, jako o to víc teďka bude potřeba spěchat. Jo, takže to je první vlastně jakoby velký projekt, který nechci, že se teďka bude rozjíždět a už je nějakým způsobem nakouslej, ale dlouho teďka stál. A jenom možná komentář k tomu, i když říkám, že prostě je tam velký problém a je potřeba to změnit, tak vlastně vnímám to jako přirozený druhý krok nad tou stezkou, kterou jsme udělali, protože tehdy, když jsme tu stezku dávali dokupy, tak to bylo stavení hodně na zelený louce, úplně prostě od základu tu stezku jsme překopali a některé věci jako teprve praxe může ukázat, jestli můžou fungovat nebo nemůžou fungovat a některé věci jsou třeba v praxi těžké, metodicky jsou správné a jenom je někdy potřeba trošku té praxi pomoct nějakou podporou, anebo vydržet, než si na to lidi zvyknou, aby to fungovalo líp. Jo? Takže jakoby, a teď to neříkám proto, že jsem byl součástí té nové staré stezky, ale protože že ten tehdejší tým to udělal prostě nejlíp, jakoby mohl zajímavě, atraktivně, inovativně, ale a ve spoustě oddílech to se začalo používat, protože teďka víme, že tu stezku používá polovina oddílů, přičemž polovina z té polovy, takže čtvrtina s tím zásadně nemá problém a čtvrtina toho celkového počtu vlastně je používá, ale není to pro ně jednoduchý, je to náročný a tak dále. Protože tady víme, že ten zásah tam je, rozhodně není takový, jaký bychom chtěli, protože tady v tom bychom chtěli spíš, aby se to pohybovalo někde prostě v 70%, 80% plus další, kteří používají nějakou jinou stezku, která dobře jakoby funguje, takže aby ten zásah byl mnohem jakoby větší. Na druhou stranu je tam mrak jako dobrých či špatných zkušeností, který vlastně v té revizi stezky bude potřeba zohlednit. Jo? Takže se dá vlastně jako čekat věci, které budou směřovat ke zjednodušení té stezky a jejího plnění, její práce s tím. To se samozřejmě pak promítá do věcí, jak moc to bude pro děti lákavý, zajímavý, srozumitelný. A pravděpodobně se dá i očekávat jakoby úkrok od věci, kterou jsme tam dali před těma x lety, kdy ve stezce je spousta věcí, které vlastně se pro tu stezku nehodí. Je tam spousta takových jakoby duchovních, vztahových, povídacích nebo nějakých takových jakoby témat, který někdy pak v těch oddílech se hůř jakoby plní nebo dělají, protože nejsou úplně vhodný na to mít tady nějaký úkol, který si to dítě vybere, splní a pak mu ho někdo jako podepíše. Naopak, když tam má, hele, tady prostě přespím, přežiju, poznám, udělá nějakou aktivitu, tak je to vlastně mnohem i lákavější pro ty jako kluky a holky v oddíle. A vlastně my, když jsme tam takovýto věci dávali, tak to bylo zcela jakoby záměrný a vědomý, protože v tehdejší době ten scouting nebo ta náplň těch oddílů se hodně zužovala hodně jenom na tu skautskou praxi a ty stopy a ty morozovky a ty uzle a tak dále. A vlastně jakoby trošku se jako vytrácela ta komplexita té skautské jako výchovy a to, co všechno je potřeba ty malí lidi v oddíle naučit. A proto vlastně jsme měli velkou potřebu do té stezky vlastně ukázat tu šíři, na základě které vznikly metodiky a na základě které vlastně mnohem víc těch vedoucích oddílů vlastně teďka jako vnímá tu šíři té skautské výchovy a v zásadě ji nějak jakoby nerozporuje. Akorát jsou témata, které se mnohem s nás vlastně v tom oddíle rozvíjí tím, jaká je tam atmosféra, jaký jsou tam vztahy, nebo rituálama, nebo nějakýma neformálníma jako věcma, než nějakou aktivitou ve stezce. Jo, takže pravděpodobně se tam dá jakoby vlastně očekávat, že tady ta věc se, ne že se upozadí, že se řekne, to není jakoby důležitý, ale spíš se řekne, ano, tady ty témata jsou důležitý, ale v tom oddíle se třeba se rozvíjí jako jinak, než tím, že je tady prostě balík nějakých aktivit. Takže to je jakoby ve zkratce ke stezce, a jestli se k ní chcete jakoby zeptat, tak se ptejte, a než půjdeme dál. Klidně, klidně. Já jsem taky akademik, protože jsem
vedl oddíl skautský předtím, než byl nový stezky, takže jsem vlastně nezažil to vedení, takže to je čistě taková půdní, že nemůžu z praxe, ale když se na těch stezkách právě tady věci líbily. To, co mi pak scházelo vlastně nám s toho naplňování, byly právě něco jako ty programové bloky, které by byly trošku na klíč a trošku právě flexibilní v tom, že by to mohli vzít prostě video nebo nějaké pracovní listy, který by prostě nějakým způsobem byly zaměřený na tyhle ty body, na tyhle ty body, na tyhle ty body. A moje představa teda právě o tom je, že my jako jinak máme připravený tyhle ty klasty, nějaký bloky těchto programů a to vlastně je něco, co nabízíme těm oddílům. A ty stezky jsou tady prostě pro každého toho člena, aby si mohl sledovat ten svůj osobní růst. Prostě absolutní program, mám tam tu diskuzi, vedoucí řekne, jo, teďka mimochodem, takže tady ty věci jsme si probrali, tak aby se si uvědomili v rámci zpětní vazby, tady ty věci jsou splněny. Nebo můžete si vyplnit, máte ten pocit stejně jako mám já z vás mám pocit, že se to všechno máte za sebou. Čím vpadem vlastně, ale myslím, že ty věci se dají dělat jak v přírodě, tak v městě, tak prostě zahraničí a podobně, kánoj a já nevím, klidně. Takže jenom, že to není jako by úplně ovlivněný tímhle s tím, ale s těm oddílům zároveň dává tu možnost ten návod k tomu jednodušší, jakým způsobem tu stezku plnit. Jako z mýho hlediska teda já bych nerad tady to vlastně úplně jako uplošťoval, protože si nejsem jistý, jak tomu dospět. Na druhou stranu, kdybychom tu stezku vůbec neměli a měli jenom ty bloky programové, tak si dokážu představit, že to taky bude fungovat. Jediné, co tam se ztrácí trošku, je ten vědomý posun každého člena toho dětského oddílu, že skutečně on sám někam postupuje, že si nějak jako vzdělává a něco. Tam je to přijde šikovný, ale přijde to šikovný i v těch jako měkkých věcech, nejen rozdělávání ohně, ale i tomhle stranu. Rozumím. Tam jakoby určitě jako máš pravdu v tom, co jakoby říkáš, a my to jakoby nechceme vypustit, ten celkový pohled dítěte, to slovo nemám rád, kluci, holky, i vedoucího na ten celkový rozvoj, protože si myslím, že to je jako dobrý, ale může to mít třeba trošku jinou formu, než tady nějaká aktivita jakoby s podpisem. Jo? A zároveň to, co jsi říkal, mě předtím měl jednu věc, že vlastně ta nová stezka, nová stará, hodně jako přinesla nové věci z toho metodického pohledu, jako že si vybírám, co budu chtít plnit, že si vlastně říkám, v čem jsem dobrý, v čem se musím posunout, kam mám jít. A to jsou věci, které na jednu stranu jakoby stěžují tu práci v tom oddíle, na druhou stranu jako metodicky přináší jakoby hodně dobrých věcí. A tam cítíme, že část problému je o tom si na to jako vlastně zvyknout, že to takhle funguje, a část je o tom jako pomoct tomu nějakýma praktickýma věcma nebo praktickýma zjednodušeníma. Takže jakoby tady v této rovině to určitě jakoby nechceme jako pouštět, protože tam cítíme to, že vlastně jak bych to řekl, to potřebuje ten čas, než se to jako zažije, než si tímto systémem lidi na tom vyrostou a pak začnou jíst ten oddíl a přijde jim to vlastně úplně přirozeně. Zase, když budu pohledat se s českou společností a to, jaký si myslím, že by měli být jako naši zkoušeni, jaký jsme chtěli směřovat, tak to je prostě v nějakým prostě hodnoty obsažení. Prostě my nechceme, aby všichni všechno měli, byli inženýři a podobně, ale například byli sociálně citliví, aby prostě byli trošku altruistický a podobně. Jasně. A to jsou prostě hodnoty, které se dají pěstovat zásadně tím způsobem. Vědomě přemýšlením o sama sobě, jasně. A o těch věcech. Jasně. A to cítím jako nezbytný, aby tam ty věci, aby byly podpořeny. Jasně. Takže tam pevně doufám, že se ten projekt jakoby rozjede a nabere to takový tempo, aby se dohnalo aspoň část jakoby toho zpoždění, protože na to oddíly čekají. Na druhou stranu zjišťuju, že to zpoždění dává takový zajímavý jako odstup od té věci a třeba teďka vlastně skoro 2 roky poté, co jsme sestavovali to zadání, nebo rok,
kapul. Vlastně vnímám, že některé věci musíme posunout ještě dál. Jo? Hodně třeba velký volání, teďka je, možná jste to zaregistrovali na křižovatelného v časopisu, vlastně o tom mít možnost tu stezku jakoby si upravovat podle odílu. Ještě vlastně víc, než je to teďka. Jo? Aby vlastně tato možnost, protože to je pravda, prostě stezka, kterou si odíl udělá podle sebe, tak bude hodně dobře jako fungovat, protože bude blízká jako dílu, budou si nějakým způsobem aktualizovat. A vlastně bude výzva najít jakoby dobrý kompromis, jak ty věci jako sloučit, aby zároveň tím se nepřicházelo o nějaké základní věci a zároveň, aby existovala stezka pro oddíly, který se s tím nechcou jakoby trápit. A třeba toto je jakoby aspekt, který teďka je snaha a bude snaha tam víc jako posílit a předtím rokem a půl tolik nebyla. Jo, takže třeba to bude mít i nějaký jako pozitiva, tady to zpoždění. Tam se čeho vychází ta touha potom upravovat to po svým, jako nějaký individualizace těch konkrétních oddílů, nebo já si myslím, standard, nebo jako byste ji snížení ty látky, nebo... Ne, já si myslím, že ta základní podstata vyplývá z toho, že ten oddíl jako nejlíp ví, co na ten jejich oddíl jakoby funguje, na ty děcka, nebo jak to jako udělat. A díky tomu oni dokážou říct, hele, tady ty aktivity tam fungovat jakoby nebudou, naopak tady máme nějaký nový, který by líp fungovaly a třeba k tomu máme ještě nějaké zaměření navíc. Jo? A myslím, že ta stezka, která teďka je, tak jakoby snaží se jít napřed tomu zaměření. Oddíl je vodácký, horolezecký, nebo se na něco zaměřuje, tak si může doplnit své vlastní aktivity. Ale jakoby ta snaha těch oddílů je ještě jít, mít možnost to upravit ještě jakoby víc, jo? Jestli to pak akurát jsem byl, nebude poproti víc se jakoby tomu, že ty stezky nastavili, jo? Ale můj pavý pocit je ten, že ty stezky jsou víc zaměřený jako na to individuální rozvoj každého člověka a nejsou jako opravdu ve smyslu, teď se bude dělat o tom, a ty zkuste tohle, jako v rámci nějakého toho prodejního bloku, prostě co teďka řešíme, jako bude výročí založení republiky a tak dál. Tak to jsou nějaké prodejní bloky a ta deska ti říká potom, posunul jsem se sám dál nějakým tématu, dělám výmání hodnot a podobně. Jestli to bude pak jakoby, jako blíž tomu sekání stromů a podobně, ve smyslu jako méně ducha, více jako praxe. Že se o trošku obávám toho, aby tam jsme zbytečně neudělali to víc o té formě, než o těch principech, proč tam ty věci jsou. Jo, já ti rozumím, to je riziko, který je potřeba nějakým způsobem vzít jako co nejvíc potaz, aby se to jakoby eliminovalo. Na druhou stranu důležitý vlastně je, aby v těch oddílech se dělal rozvoj po všech stránkách jako osobnosti a aby se dělal těma vhodnýma skautskýma metodama. A pokud toto bude výstupem a povede k tomu, tady ta stezka, tam ta stezka, nebo jejich upravená stezka, tak mě to je jedno. Jo? Jakoby důležitý je ten jakoby výsledek a výstup. A pokud nějakým způsobem, buď to my zajistíme, nebo ten oddíl zajistíme, úplně to nějak napřed, aby se nedalo udělat stezka, která se bude tvářit, že je naprosto v pořádku a bude vlastně i vykostěná od veškerých jakoby hodnotových a měkkých věcí a nebude zajištěno v tom oddílu, že tam je to jinak, tak proč ne? Dobrý, pojďme, jestli ještě někdo máte něco ke stezce, tak pojďme dávat se u ní úplně nezastavíme. Takže to je první z těch čtyř jakoby velkých věcí, které nás čeká. Druhý je něco, čemu říkáme pracovně dětský handbook. Což by měla být budu říkat prostě kniha nebo handbook nebo příručka, která vlastně by měla nahradit skautskou stezkou, takovou tu tlustou bichli, měla by nahradit stříbrnou a zlatou stopou knížičku pro vlčatá světlušky, u světlušek, se to jmenuje cestičkou světlušek nebo první hvězda. A vlastně je to kniha, kterou bude mít k dispozici jakoby dítě, nebo to znamená jazykem dětí přístupný a tak dále, která vlastně bude dělat nějaké jakoby, jak bych to řekl, informační background k těm věcem, které jsou ve stezce. Protože teď, když se pojádáte na stezku a na to, co jako nám nabízíme, tak pro ty děti tam je aktivity, které mají udělat. Vedoucí pak má nějakou metodiku, tomu, co bych říkám, tlustospis, který čtou jenom někteří, kde má spoustu zajímavých námětů, ale nikde tam není to konkrétně
kam se mají posunout, jak se mají posunout, k čemu mají dojít a tak dále. Takže vlastně chceme, a částečně to je trošku suplovaný tím, co je třeba v časopisech. Jo? V časopisech je rubrika k bodu stezky, k bodu vyjadřování, komunikace s ostatníma, poznávání přírody. Jo? A je tam nějaký jakoby background k tomu, tady jsou poznávání přírody je důležitý z toho důvodu a takhle se to dá třeba dělat a vyjadřování, takhle. Takže nějaký vlastně základ k tomu, odkud si to děti můžou jakoby dozvědět. S tím, že tady u toho handbooku vlastně uvažujeme o několika věcech, než to rychle představím. První, aby byla část handbooku, a to si můžete představit jako nějakou pěknou knihu, kterou má dítě v knihovně nebo je v klubovně prostě na stole, kdy ty věci jsou tam nějakým způsobem prostě pěkně zpracované ve smyslu, mám tady bod stezky nebo nějakou oblast rozvoje a na dvou, čtyřech stránkách tam je prostě jednoduše jakoby popsané všechno jako potřeba. Ne žádný jakoby dlouhý texty, dlouhý čtení a žádná prostě jakoby bychle, ale pěkně zajímavě zpracovaný. Co se týká formy zpracování, tak bych asi nejvíc to přiblížil buď to jakoby k tomu časopisu nebo krásovskému zápisníku. Jo, něco prostě jednoduchou, čtivou formou. Takže to je první věc. Druhá věc, která by k tomu měla patřit, a to trošku jakoby navazuje na to, co říkal tady Piško, vlastně vnímáme, že tady ta, řekněme, kniha nebo příručka je vlastně jako jediné místo, nebo to správné místo, kde by se měly odrazit věci typu scouting, scoutská historie, scoutská praxe, vlastně místo, kde je popsaný ten nějaký jako základ, který, ne ze kterého to vychází, ale který je hodně jako blízký tomu prostředí, ve kterém se to odehrává, tomu, že pořád tam je ten nějaký jakoby ta zálesácká symbolika, ať už je to moderní zálesák nebo indiánský zálesák, ale vlastně když se podíváte do skautské stezky, tam tolik té skautské praxe není. Ale není to proto, že by vlastně nebyla zajímavá, nebo nebyla užitečná, nebo nebyla atraktivní, ale protože není potřeba tolik vlastně jako zjišťovat, jestli ten člověk umí perfektně postavit stan, ale prostě samozřejmě, že skaut umí postavit stan. Jo? Takže jakoby to je vlastně jakoby část skautské praxe, kterou vnímáme potřebu posílit v tom, aby to někde bylo prostě popsané, aby to dítě mělo nějaký jednoduše popsaný, takhle se udělá oheň, tady je těch x základních uzlů a prostě nějaký zase jakoby informační základ, ale vlastně k věcem, které ve stezce tolik jakoby nejsou, protože to zatím nebylo tak prezentované jako součást toho rozvoje toho člověka. A zároveň se dá očekávat, že něco málo z toho se objeví i v té stezce, aby ta stezka zase jako nevypadala jakoby vykuchaně od té skautské praxe. Takže to je druhá část vlastně toho dětského handbooku. Pak je třetí část, která, takže ty dvě části, které jsem říkal, si můžete představit jako nějakou pěknou, fakt pěknou knihu, kterou prostě, která nebude tlustá jak skautskou stezkou, ale bude to prostě něco, co leží v klubovně, můžou si to počít, můžou to dostat Vánoce, můžou to mít doma, ale není to knížka, kterou nosím v baťušku na každý prostě jakoby výlet. To jako třeba, že to bylo fakt jako román, prostě, že to čtou, jakým dříve docházejí, že jo, a tam dělají různý věci. To konkrétně jakoby uvidíme. Když si přišli dva divoky, že jo, tak tam je spousta typů, třeba jako, co by člověk, jak by člověk ty věci udělal, co by měl, jako nějaká Bible, já si to používal, že jo, spoustě věcí. Jo, že, a když si řekl, že když to byly nějaké takové věci, tak to, si myslím, že si děti i to vádě čtou, že jo. Jasně. To bylo to zpátky, protože tam byly ty typy. Tak, pak je další část, která pravděpodobně, nebo to, co teďka říkám, tak vlastně, nebo to, co jsem i říkal, tak si představte jednu variantu vyločat a soutržky, druhou variantu scouty, scouty. Jo, prostě odlišený jakoby formě, tak tak dále. V té třetí části to taky bude odlišný vyločat scouty, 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 ale tam se to pravděpodobně, kdy, nebo v těch představách se nám to víc liší jako v té náplni. První, a je to jakoby věc, kterou má vlastně to dítě u sebe, kterou právě nosí na ty zkusky, kterou nosí na ty jako výlety, kdy z těch diskuzí u večer světlušek z toho vychází
nějaký takový, jakoby, ne stesku, ale nějaký prostě jako pracovní sešit, který, do kterého si čmárají, vyplňují, zároveň se tam něco takový dozví. Takže takový vlastně jakoby mix mezi tím handbookem a stezkou, kde vnímáme jako důležitý, že to vlče má nějaký svůj prostě deníček, do kterého si čmárá, píše, doplňuje a není to jenom ten seznam úkolů, který je ve stezce, a není to ani jenom prostě pěkná knížka, kterou si nějakým způsobem listuje a může si tam ty věci pročíst. Jo, takže něco takového, aby měl jakoby vlastně v ruce. A pro scouty, scoutky, tam to není ještě rozjetý, ale větka nám docela jakoby zaujala, je to, když jsem třeba zmínila tady ty věci, ten scoutský handbook a tu scoutskou praxi, jakoby popsaný a tak dále, tak vlastně bylo hrozně pěkný a lidi se potom často jako ptají, mít něco takového, ale vlastně v nějaké jako destilované podobě, co má ten člověk jako baťušku, nějaký takový jakoby handbook, který je, ve kterém najde ty základní jakoby věci, ale není těžší, je to takové jako, nevím, jak to popsat. Mě napadá, že když jsem byla malá, tak bylo něco, ono to bylo asi ještě pionýrský a jmenovalo se to Zálesácký rok a byla to taková malinká jako příručka, kde byly ty základní jako věci pro přežití v přírodě a vlastně ze skautské praxe a byl to přesně ten formát, který člověk vlastně jako paperback, nějaká vazba, který se člověk jako nebál vzít do toho baťušku a v případě potřeby teda nalistovat, co teda mám jako udělat tam s tím ohněm. Mm-hmm. A mě třeba hodně zajímalo, když jsem se jakoby probíral starýma knihama, který jsme jako měli u nás v oddíle a pak i někde v archivě, tak jsem viděl, kolik takovýchto věcí vlastně jako v té historii jakoby bylo. To opravdu takový jakoby handbook vlastně toho jakoby skauta. A to byly různý prostě i malý věci, které fakt měl člověk jako při ruce a které, myslím si, pokud budou vlastně dobře udělané, budou tam dobré věci, bude to pro ty lidi dostupné, myšleno, praktický, cenově a budou tam zajímavé věci, tak to jsou věci, které můžou vlastně podpořit to, jako věnujte se tomu v těch oddílech, dělejte ty věci dobře, tady to máte popsané, takhle se to dělá správně a věci ve smyslu toho, a co je scouting, jaká je scoutská praxe, případně nějaké další věci, které v tom díle se mají dělat. No, takže to je vlastně jakoby třetí část toho handbooku, která, když to zjednoduším, je něco, co má to dítě v ruce, může s tím aktivně pracovat. Kdy u toho scouta je to spíš o tom se třeba něco nalistovat a dělat to podle toho. U toho určité světlušky to možná bude víc o tom si tam někde něco vymalovat, vypisovat. Tak a potom přichází čtvrtá jako část, která už začíná být trošičku víc jakoby virtuální, kdy vlastně k tady těm všem tématům, který jsem jako pojmenoval, tak vlastně cítíme velkou potřebu nebo volání těch oddílů mít k těm tématům různé věci, které můžou používat v tom oddíle. Teď nemyslím připravené hry nebo připravené programy, ale spíš bych to možná nazval jako nějaký prostě pracovní listy, který můžu vzít a mám tam připravený pracovní list na souhvězdí, na rostliny, na uzle, nějaká prostě jako říčka ke krizovkám a tak dále. A vlastně jakoby tady na ty témata, o kterých se bavíme, takových věcí se dá vymyslet spousta. Spousta jich existuje prostě někde v oddílech, protože si to někde takhle se jako tamhle si to vypíšou z nějaké metodiky, něco jako udělají, ale vlastně nikde to není. Je to v tom oddíle, spousta oddílů to vymýšlí od znova. A vlastně hrozně krásné by bylo si říct fajn, tak teďka já bych se chtěl věnovat na zkusce nebo v oddíle poznávání přírody a můžu se věnovat prostě rostlinám, souhvězdím, živočichům a nevím čemu, podívám se, jaký pracovní listy jsou tomu dispozici, zaujímou mě souhvězdí a můžu tam najít nějakou hru, nějakou vyplňovačku, nebo jako zase přiměřeně jakoby věku, ale aby byl někde nějaký jakoby inspirativní zdroj materiálu. Teď nemluvím jako o tom zahrnutí hru na souhvězdí, která vypadá takhle, ale vyloženě jakoby materiál, který můžu vzít, okopírovat a prostě nějakým způsobem s tím pracovat v tom oddíle.
Takže to je vlastně jakoby představa dětského handbooku, který je teďka v té fázi, že už máme nějaký jakoby zadání, proto ty věci už tady popisovat mě konkrétně, který ale není ještě nějak jakoby ukotvený, usazený, finalizovaný, takže určitě se bude ještě jakoby měnit, ale je to rozhodně něco, co se teďka bude rozjíždět a se zkušeností to vlastně znamená, že ta věc bude vznikat nějaký 2 až 3 roky, určitě tam bude mít fázi nějakého zase nějaké experimentální verze, kdy to bude prostě nějakým způsobem načrtlý, jak bychom si představovali, že by to vypadalo. Vyzkouší se to v oddílech a pak to začne fungovat. Takže to je dětský handbook, když to takhle slyšíte a nějak si to představíte, první pocity. No, strašně líbí ta čtvrtá část. Protože vím, že spousta oddílů, hlavně ty, kteří jsou rozjetý, ale jako dlouhodobě aktivní vedení, že neřeší takový ty personální problémy, takže to mají. A u mnoha oddílů vím, že to funguje dobře a každý oddíl to má jako jinak asi po světě. A když to nějaký jiný oddíl chce, tak to v podstatě musí znovu vytvořit, tak si říkal. Mm-hmm. Takže to mi přijde jako dost dobrý nápad. Mm-hmm. Okay. Já jsem velmi skeptický, musím říct, že se někdo vůbec začne rychlá, že prostě, jak se ty věci měnějí, co přichází, máme výzvy. Pro mě výzvy jsou jako ty pohledání pravdy, než u mě druhé. Samozřejmě, to jsou jako dobrý mět, ale chci vlastně jako rozlišit jako fikci od té reality v běžném denním životě, jako útočích jako médií, reklamy podobně. Je třeba strašně těžký a ty děti se jakoby, nějakým způsobem ten trénink v tom třeba je strašně důležitější právě třeba než vzdělávání. Tak to je jako jedna věc. Mám pocit, že, že se to hodně proměňuje a že když si představil, že ty věci budou udělat tak, aby byly inovativnější, aby se ta inovativnost zjednodušila. Jo, že když prostě si říkáme, že 3 roky bude nový program, tak za ty 3 roky, ty výzvy, které jsou teďka, za 3 roky už bylo asi jinačí, jak než to vyjde, zapracuje se to, máme 600 pryč a ty věci už vlastně, ty dvě, když vyjdou, tak můžou být trošku dostatečné. Takže se říkám si, jak to udělat, aby ty věci byly inovativnější, aby to bylo, aby ta změna byla jednodušší. A právě rozdíl to na menší celky, aby se od začátku dokonce dřív udělali a aby se díky tomu mohli jakoby rychleji jako měnit, proměňovat. Pak ty moderní technologie. Myslím, že prostě knížka je fajn, mám je rád, ale opravdu už bych řekl, že jako digitalizace, zmenšování a tak dále, kapacita baterií, solární panely, to všechno jako směřuje trošku k tomu, že člověk se bude mít nějaký čipy, prostě takový mobilní telefon, zvětšil se, zmenšil se, to jsou všechno věci, které prostě můžou fungovat. A i ta taková stezka, ve které prostě vyfotím ten svůj volně, já mám prostě ten Instagram s tím tagem prostě budu té stezky, připojím se k tomu objemu, co tam všude je, sdílím to a jako je to nějaká realita toho oddílu, je to nějaká realita českého skauta, třeba světovýho, nevím. Prostě chytat se těch nových věcí, které jsou strašně důležitý, jakože je tam to právě příliku, prostě to, že reaguju, že žiju v tom současném světě a ne v té knížce. Prostě nevím, jako, mám je rád, jak říkám, ale že mi je důležitý jakoby dostat toho cíle a ne což jako si myslím, že třeba to, že to můžu dát na ten Facebook, nebo ten Instagram, nebo někam takhle mít to v tom mobilním telefonu, tu stezku, aplikaci. Strašně důležitý. Pro mě jsou fakt důležitý ty vlastnosti i měkký. To společenství, to altruismu, pomáhání ostatním, tak dál. Nevím, jak to do těch stezek zapracovat, aby tam ty věci fakt jako, aby to měl ten účinek. Protože ty společnosti, to jsou ty věci, které jsou důležitý dostat. Mezi jako dospělosti samozřejmě. Jasně. Jo. To je hodně zajímavý podnět. Nicméně jako přemýšlím o tom, že vlastně k tomu, aby třeba, nebo jakkoliv se dá rozvíjet kritické myšlení už od poměrně raného věku, klidně bych si to doufla říct, že od předškolního, nějakýma prostě vhodnýma metodama, tak na druhou stranu, ale to spektrum těch metod je jakoby omezený a na základě toho, že
prostě s nima budeš dělat jako v lese ohníček a budeš vařit hlubovou polívku a někde budete jako přespávat, tak než ti jako dorostou do toho věku, kdy jsou schopní vlastně myslet nějak už trošku v abstraktních pojmech, což je tak nějak na začátku toho druhého stupně, tak máš jako vhodné prostředky, jak to, jak tyhle ty věci jako podporovat, aniž máš nástroje, co s těma dětma dělat, a protože přemýšlím košatě, tak už jako neguju svoje myšlenky dobře. ale asi jsem vlastně chtěla tím říct to, že jako všechno má svůj čas a že by bylo jako škoda to, zase, to místo nechat jako prázdný. No. Pro ty ohníčky, a, který ti jako vytvoří tu reálnou činnost a náplň, na které můžeš i potom jako ilustrovat, dobře, jako ohníček je kritické myšlení, ale přemýšlím teďka rychle o nějakým vhodným jako pedagogickým příkladu, jak by se dal spojit ohníček a kritické myšlení. Já možná ani můžeš popřemýšlet, jako. K tomu, co říkal Job, určitě jakoby rozumím té rychlosti jakoby té změny a je potřeba tady to řešení jakoby hledat. Nicméně mě až jakoby překvapuje vlastně, jak moc pořád lidi v těch oddílech a i děcka, jo, ne vedoucí, vlastně jakoby oceňujou mít tu věc prostě fyzicky v ruce, mít tu možnost si tím zalistovat a tak dále. A samozřejmě, pak je prostě bezvá, když je to prostě, když to má nějakou část na tabletu, když prostě to má nějakou vazbu prostě tamhle na online. Jo, takže si myslím, že určitě jo, a je to jakoby vůbec obecně tady ty moderní technologie a telefony online věci jednu věc, které se budou dotýkat v tom té třetí jako části, ale je tam vlastně jakoby hodně velká jakoby potřeba, která si myslím, že částečně je i scoutingu hodně blízká i navzdory té inovativnosti, o které tady mluvíme, a to je vlastně jakoby ta realita. Ta realita toho, že jdeme do toho lesa, toho, že si rozděláme ten oheň, toho, že si šáhneme na tu knížku, toho, že si to dřevo nasekáme. Jo? Ne, že si tady něco v telefonu jako uděláme, kde to dáme. A to si myslím, že je vlastně jedna jako z výzev, která je vlastně před náma, být tady v těch věcech prostě inovativní, moderní, propojený, online a tak dále, ale zároveň být jakoby scoutský z hlediska jakoby té reality. Jo? Jo. Jako nestrácet tu realitu, ten kontakt s tím reálným světem, byť to pak jako sdílím a jo, rychle si to můžu najít a můžu působit cool na své spolužáky prostřednictvím toho, že nějak někde plácnu. A pro mě třeba bylo hrozně cenný, kdy teďka se bavíme jako v nějaké jako spolupráci s firmou, která jakoby vyvíjí hry pro tablety. Jo? A vlastně oni se na to dívají trošku podobně, tak jak to cítím, že bychom to měli tlačit my. Vlastně využívat toho, že ty děti mají zájem o ten tablet, ale využívat ten tablet k tomu, aby jsme je dostali vlastně pryč od toho tabletu k nějaké reálné činnosti. Jo? A to si vlastně může být jako hrozně cenné, že to není o tom prostě ty všechny věci dát do toho mobilu, do toho tabletu a vlastně tam, aby se odehrávala ta činnost, ale vlastně využít těch možností, které to nabízí, k tomu, abychom děcka nasměrovali správně v tom jejich rozvoji, jejíž součástí je ta reálná věc, nebo fyzická. Měl, že jsi to řekl, protože jsem měl připravený něco podobného jako oponent, protože si myslím, že ty měkké věci jsou hlavně důležitý, ale je to jako nějaký cíl té výchovy, ale prostředkem klidně právě může být nějaký to setkání s praxí. A já třeba i scouting dost vnímám jako takovou nějakou schopnost a lidský rys, že představme si, že tahle společnost není třeba úplně jako stabilní a nesmrtelná, a kdyby se prostě něco pokazilo, tak scout je ten člověk, který je připravený, který, když mu nepoteče teplá voda z kohoutku, tak to prostě není pohroma, protože umí si nabrat tu řeku, ví, kde je pitná, kde není, umí prostě rozdělat to dřevo, když zrovna nemá zapalovač a tak dále. A to si myslím, že by se tam nemělo vytratit. A to je právě, kdybych to hezky nazval. A to si souhlasím, ale myslím, že důležitý je říct, že to nedělá jako jenom sám pro sebe. Jakože ten scout to umí, nepřežívá jako jednotlivost a ta zbytečnost, když společnost se hrotí,
A ten scout tam vlídko prostě. To důležité je to propojení s tou společností. Oni to nějakým způsobem vrací. On tady je, on to učí ty ostatní, on to ostatní zachraňuje. On prostě je připravený k tomu, aby když se něco děje, tak tam vlastně je. Ale není tam sám pro sebe. Určitě, ale na to, aby tohle mohl dělat, musí věřit. A aby si věřil, tak prostě je dobrý, když ví, že něco jako zvládne. Jasně. Ale jako já s tebou souhlasím. Jasně. Dobrý, takže to bylo téma dětského handbooku. Myslím, že jsme k tomu si řekli super. Díky. Jasně, musím teda nějak jako zrychlit. A myslím, že jako už máme ty nejobsáhlejší části za sebou. A třetí část z těch jakoby věcí, které musí nějakým způsobem vzniknout, je něco, o čem máme výrazně mlhavější představu, proto to bude rychlejší. A to je něco, čemu říkáme pracovně vůdcovský handbook. Což jakoby na jednu stranu si můžeme představit trošičku jako rádcovský handbook pro vůdce, jako ve smyslu toho mít nějakou jednu věc, kde zase srozumitelnou, jednoduchou řečí se vysvětlí vlastně všechno potřebné. Protože teďka vnímám jako vlastně velký problém to, že vedoucí vlastně nic takového nemá. Když byste teďka začínali víc to díl, tak před vás položí stezky, ty pustospisy, ty metodiky, historické metodiky, příručku vůdcovské zkoušce a já nevím, co všechno ještě. A teďka se v tom nějakým způsobem vlastně jakoby vyznej a je to prostě jakoby obrovský velký. Jo? A tím spíš pak lidem, těm vedoucím pomáhá to, že mají skoutskou stezkou nebo nějaký dětský handbook, nebo tu stezku, protože vlastně tam ty věci nějakým způsobem vidí je tam přehledně, ale vlastně nevidí je v tom celku a nevidí je tou řečí, kterou oni potřebujou jakoby slyšet. A já vlastně vnímám jako třeba důležitý, aby byla nějaká taková ucelená, a teď říkám příručka v vozovkách, za chvilku vysvětlím, co tím myslím, že tam je mnohem větší přesah na ty onlineové věci a tak dále. Něco, kde prostě na 2-4 stránkách jednoduchou řečí bude vysvětlený družinový systém. A pochopí to v té jakoby podstatě v tom, co je nejdůležitější. A pokud chtějí jít hloub, tak ať si přečtou tady tu metodiku od Dyka, kde je to všechno jakoby popsané. Jo? A stejně tak, jak funguje stezka, jak se věnovat v oddíle té reálné skautské praxi a jak mají stavět atmosféru oddílu a rituály, jo, ale všechno v nějaké jakoby té vypíchnutý to důležitý jednoduchou řečí, aby vlastně ten vedoucí si tu knížku vzal, když ho to prostě zaujme, tak to prostě za víkend, za týden jako prostě přečte a teď bude mít ten přehled a může tamhle jít na metriku, tamhle si přečíst tisku, tamhle si přečíst tamto. A to je něco, co jakoby nám hrozně jako chybí a jakoby musí to ještě pořád v dnešní době suplovat spoustu knížek tamhle od Václava Břicháčka, od Zapletala, starý historický, nový nějaký metodický texty, který ale zase to berou z nějakého celku, protože se na to dívají prostě jako metodika u vůdcovky nebo metodika u učitelky. No hele, a myslíš tím něco jako, nebo znáš příručka preskautských vodců, předpokládám? Ano, toto je třeba jedna z inspirací. Jedna z inspirací, příručka slovenských skautů, nicméně na mě je jakoby hodně jakoby obsáhla. Jo, jakože je to jakoby už příliš jakoby bychlojitní, textoidní. No, když jsem vedla oddíl, tak jsem z ní úplně nad ní slintala. Jo, na druhou stranu jakoby mix mezi naším rácovským zápisníkem tady tím a něčím onlineovým je to ono. Tak a tím se dostávám jakoby k tomu, když mluvím o té jakoby formě, kterou jako nemáme jakoby jasnou, ale cítím, a už to cítím u našeho rácovského zápisníku pro ráce, že vlastně je potřeba, aby to mělo blízko k nějaké podobě, která může být dostupná prostě na tabletu, na telefonu, která může být nějakým způsobem propojená s věcma, které ty média nabízí, ať už to, že tam budou třeba nějaké nahrávky, videa, nebo to, že se to propojí na archiv článků, jako ze scoutingu, aby to o tom, ano, tady mám zjednodušeně řečeno na 2-3 stránkách tabletu, co je družinový systém, a tady si kliknu a něco mě k tomu řekne Dick na nějakým videu nebo nahrávce a tady si kliknu a mám jakoby články k tomu tématu ze scoutingu posledních 10 let. Jo, takže tam jakoby uvidíme, jak se to všechno jakoby podaří propojit, protože to je jakoby velká výzva, aby to jakoby bylo. Na druhou stranu je to o tom, co tady už jakoby zaznělo,
tom Junáku je prostě obrovská jakoby zkušenost, která je někdy sepsaná, někdy nesepsaná, někdy prostě ve starých věcech, někdy v nových věcech, které ale se nedostávají k těm správným lidem. A vlastně jakoby velká výzva, která je pro nás, není vlastně vymyslet něco jakoby novýho. A jestli vymyslet něco novýho, tak to spíš se převezme z těch věcí, které už vznikly jako nový stezka a ty metodiky, které tvoří jakoby ten základ. A spíš bude důraz na toto dobře podat, jednoduše podat, vytáhnout tu podstatu a vlastně mít před sebou tomu vedoucího, který si toto přečte a bude mít ten rámcový přehled. Ukážu příklad, který bych třeba tady od té publikace jako čekal. Jo? Když jsme dělali skautskou stezku, tak se od nějakých objevovaly jako názory ze smyslu toho, že vlastně v té skautské stezce se neobjevuje jakoby dostatečně téma jakoby práce. Ve smyslu toho, že ty děcka na táboře něco dělají, že si vykopou tu latrínu, jsou na tom táboře v té službě, pracují tam a tak dále, protože je to jakoby součást nějakého toho našeho, jakoby, té naší metody, protože to je nějaká aktivní činnost, kterou se oni nějakým způsobem učí. A jakoby, samozřejmě ve stezce to jakoby nebylo, protože tam jsou spíš ty věci, které se mají jako rozvíjet, nebo ty konkrétní kroky, které můžou jako udělat. Na druhou stranu, v tom handbooku pro toho vůdce, který mu dá ten pohled z toho vnitřka, tak tam se to má objevit. Jo? Máme tady skautskou metodu, máme tady družinový systém, máme tady tyto důležité věci v tom fungování toho oddílu, a jsou to věci, které jsme nejvíckrát zmínil. Atmosféra, rituály, tady nějaká práce, skautská praxe, realita, jo, jakoby, ale bude to prostě nadhled, který ten vedoucí bude schopný vidět, pochopit a potom mít jakoby hloubš podle toho, kde potřebuje. Takže to je něco, co se skrývá pod tím, čemu říkáme vůdcovské hubu, ale jakoby ve finále to nebude prostě jeden sešit s kroužkovou vazbou, kde budou nějaký listy, ale mělo by to být mnohem jakoby širší. Tak, žádný dotaz. Takže v tom případě překročím k té čtvrté věci, která je jakoby z těch hlavních velkých projektů a tím poznáte se to, že to je vlastně spolu to hodně trošku jako propojený. A to je něco, čemu říkáme databáze aktivit. Je to něco, o čem se hodně dlouho mluví, jakousi databázi programu už máme, ale prostě není vyhovující. Nicméně databáze aktivit, tak jak to myslíme, je něco, kde vlastně budou na jedné hromadě aktivity ze stezky, z odborek, jednotlivých věkových kategorií, rozčleněný podle jednotlivých oblastí rozvoje. Budou tam programy, které jsou v metodikách, které jsou na kurzech, které se budou objevovat v časopisech, nebo lidi tam budou dávat a i pravděpodobně nějakou vazbou na ty pracovní listy. Prostě něco, aby když jsem v situaci práce nebo vedoucího, který, a znovu ten můj příklad, chci se věnovat s oddílem nebo s družinou poznávání přírody v této a v této oblasti, tak abych vlastně našel inspiraci a našel tam, hele, zahraj si tuto hru, tamtu hru, tady máš pracovní list, tady se to objevuje v těchto dvou odborkách a splní si tím tyto dva body z skautské stezky. Jo, takže vlastně jakoby něco, co ty věci jakoby propojí a ze kterých pak ty věci můžou jakoby jinak jako narůstat, že prostě tam lidi budou přidávat jakoby věci, ale zároveň, že z toho budou moct i jakoby čerpat, že z toho třeba bude čerpat jakoby herník nějakých jakoby skautských programů nebo skautských věcí. To znamená, nejen aby se tam objevovaly věci ze stezek, ale i věci typu jako hry nebo nějaké provázání na Hranostaj nebo na Zapletalovy hry. Jo? Prostě aby vlastně ten vedoucí zase nemusel tady listovat 4 stupněma stezky, tady ještě vlčáckýma, protože má jiný věk a tady má prostě herník od Zapletala, tamhle má Hranostaj a vlastně v tom všem tak nějakým způsobem hledá. Takže toto nějakým způsobem vlastně jako usnadnit, abych si vzal ten tablet, jedu prostě v autobuse, vymýšlím tu zkusku, kterou budu dělat, chtěl bych dělat tady toto, mám tuto věkovou kategorii, čemu se můžu jako věnovat. Stane se pak třeba to, že ty vedoucí přestanou být jako inovativní, ne? Přestanou být ještě nový program. Já nevím, asi jako nebude to hned, ale třeba za dalších 10 let si myslím, jako, že by se mohlo stát to, že ty vedoucí se jako opomění, takže pak budou fungovat jenom tak, že prostě budou nějaký program. Jo, rozumím, na co se ptáš a pro mě jedna z velkých jakoby obav,
které se snažím jakoby vlastně jakoby předejít, aby je, když se podívám jako do americký, třeba americký skauti, ale ono to jsou i jiné organizace a tam je tam další skauti dovolí. Tam to funguje hodně jakoby jinak ve smyslu toho, že mají na všechno připravený prostě pracovní list, co dělat, jak dělat, krok za krokem, co si připravit a vlastně jejich příprava programu je těch vedoucích, že prostě jenom vezmou tady tu věc a dělají to podle toho bez přemýšlení, co je zatím, jaký mám děti, proč tu věc dělám. A toto je vlastně věc, kterou jako nechci, která je hrozně nebezpečná právě z toho důvodu, co dělá, co říkáš, protože je důležitý, že o tom ty naše lidi přemýšlí, žijou tím, vymýšlí aktivity, které udělat, aby to děcka bavilo, aby je to někam posunulo a tak dále. A vlastně z tohoto důvodu my jsme jakoby poměrně záhy odstoupili jakoby z myšlenky, která reálně tady jakoby byla. A to bylo něco, čemu se tehdy pracovně říkalo generátor zkůzek. Který vlastně jakoby ta představa byla, jasně mám zkusku, je to listopad, mám tam tuto věkovou kategorii, chci se věnovat těmto dvou jakoby oblastem a ono to vyplodne dvouhodinovou zkusku plnou nějakých jako her, programů a tak dále, šup, print, vytisknout a jdu na zkusku a mám tam seznam věcí, které si mám jako připravit a vzít. Jo? Na jednu stranu jako člověk řekne, super, konečně ta nějaká podpora pro ty vedoucí, aby prostě jako, když na to nemají čas, tak aby jim to jako řekl. Na druhou stranu, když se na to podíváš hlouš, je vlastně hrozně nebezpečný, protože to bude směřovat k tomu, co říkáš, jo? Budeme mít sice hrozně usnadněnou přípravu těch zkusek, ale prostě ti rácové vedoucí do toho pak nepůjdou tak, jak do toho jdou teďka, protože budou jenom podle nějakého manuálu něco jako vykonávat, nebudou tam moc dát svůj menci a tak dále. A já si myslím, a pak tě nechám říct, že jakoby na tomto je něco zajímavého, ale zároveň něco nebezpečného, podle mě to neříká, nemá být takhle ani náhodou ne, ale máme najít tu správnou jakoby cestu, která zajistí to, že ten vedoucí nebo ten rádce pořád tam bude hrát důležitou roli ve smyslu toho, jestli vlastně musí říct, co chce, proč tam ty věci zařazuje, co chce rozvíjet a pak mu to třeba jako podle nějakých jakoby kritérií z nějaké databáze hodí nějaký prostě programy, které jsou nejoblíbenější nebo něco takového. Jo, takže jakoby vytáhnout to dobrý z té přestavy, aby se jakoby usnadnila ta práce těm vedoucím, to jo. Na druhou stranu, aby tam nebylo nějaký jakoby v úzovkách nebezpečný to, že vlastně nerozvíjíme to, jak oni ten program připravují. A Job chtěl něco říct. No, že s tím nesouhlasím. Takže je to bohužel takhle tvrdo. Vlastně mi přijde, že jako ten strach o to, že lidi přistoupí. Jako, myslím, že prostě mladí lidi vůbec jako jsou inovativní. Prostě člověk, když je mladý, tak jakoby chce bojovat s nějakým autoritama, má nějakou potřebu vlastní sebevědomí a podobně. A jako zase mám teda pocit, že my v současné chvíli spíš klademe na vedoucí přemýšlení nároky a že ty vedoucí spíš jako to nechtí dělat, prostě protože tohle je fakt strašně moc, co musí umět. Porozumět právním věcem, bezpečnosti, organizace, účetnictví, tisíc věcí. A na to pak nakonec to zvolně dodám, zbývá strašně málo. Tady máme nějaké stezky, pro děti něco, pro rádce něco, pro vedoucí hudbu. A pak ještě to bylo. Takže já si tam představuji, že kdy bude fungovat generátor jako programu, ale klasicky jako pro učitele, kteří prostě můžou mít nějaký vlastní pracovní listy, který ovšem ale musí sami přemýšlet o tom, co ty, jako když vedu zpětnou vazbu k programu, tak to prostě nemůžu dělat jako, to nejde zahrát se hru a pak jakoby jít někam pryč. Protože mi to někdo vymyslí a plánuje nějakou rozhodovou, tak já pak si musím s tím dělat. Tu práci s tím to zahrát. Protože pádou individuálně, ke každému dítěti v tom udělá si tam individuální plán, kam to dítě chci posunout. To furt neznamená nic to, že by se na to nemohl jít za zkuskou, kterou by připravil generátor hry, protože pak s každým dítětem, který tam prostě v tom udělá je, řešení ty konkrétního potřeby a tam to posouvám dopředu. Ale mám na to konečný čas na ty konkrétní děti, který to potřebuji trošku, třeba každý trošku jinak. A nemusím už teda věnovat tolik těm tomu, co prostě mám dělat na první zkoušce, sice tabulky a všechno, ale věnuju se konkrétně těm potřebám,
ty proměny, to, že to dítě je jenom takový, jinakší, proč takový. Jo, jako by procent, ta pravice šikovně a podobné věci, často to prostě se stírá, protože ten vedoucí je přitížený, už nemá vůbec čas ty věci sledovat. Takže, to nevím, jako, přijde mi to v první úhlu, jako když mám hodnocení kvality například. Když si dokážu si říct, na první rince je generátor schůzek, na druhý rince prostě už je rozumím tomu všemu a podle toho, jak mi to přijde dobrý, podle toho, tak si to dám sám. A až ten třetí, kdy radím třeba ještě nějakou dalšímu vědomu cílu, aby jak to má dělat. Ale aby to prvotní, respektive ještě mi to řekněme, to, že se stává vedoucím vodílu, neznamená to, že už si máste, proč to všechno umět. Ale to, že můžu prostě jako přijít do toho vodílu, někdy si stáhnu z Dropboxu prostě zkusky na příští 3 měsíce a můžu prostě jet. Takže to mě netíží a můžu se vzdělávat v těch dalších věcech. Ale už jako by nemám z tohoto ty existenční problémy toho, jak to mám sakra udělat všechno. Takže prostě už to je to všechno jednodušší. A teprve potom, až to dělám prostě v takhle pohodě půl roku, tak pak teda už mám tu kompetenci, že sám si troufnu vymyslet hru, nebo sám si troufnu nějaký jiný věci. Jo, rozumím. Ale aby tam ta možnost byla, protože si myslím, že to může být hodně obtížné, protože je věcí. Jasně. Rozumím. Dobrý, takže databáze aktivit. A to je vlastně jakoby ten čtvrtý největší z projektů, který je jakoby před náma. A tím vlastně máme jako tu první část první část vlastně věcí, jakoby k jejich výstupem pak bude nějaká prostě kniha, program nebo komplex tady těch jakoby věcí. A vlastně já rychle jako překročím k té druhé části a ona si myslím, že bude jakoby jednodušší, takže nelekejte se, že máme to první část za sebou. A to je vlastně jakoby ta... To už budu mít dožehleno za tu dobu, kdybych si jako to pustila. Ta část jakoby podpořit to, aby to fungovalo jakoby v těch oddílech. Jo? Aby to nebylo jenom, že ty věci jsou vytvořené, ale to, že se opravdu v těch oddílech děje, kde vlastně ta hlavní jakoby změna, kterou bychom chtěli přinést, je vlastně víc se na to zaměřit, víc tomu věnovat tu energii a je to vlastně i odraženo i ve strategické prioritě, která je součástí strategie, která se týká programů, kdy tam je jakoby rozvoj, aktualizace a podpora výchovního programu. Jo, není to o tom, jenom vymýšlejte tady nové stezky, nové metodiky, nové handbooky, ale prostě pečujte a podporujte to, jak se to používá v těch oddílech, co ty oddíly potřebují, proč to nefunguje, kde vlastně bude spousta věcí, které tomu nějakým způsobem pomáhají. Částečně tomu určitě bude pomáhat jako jiná strategická priorita, která je o podpoře sítě výchovných zpravodajů, to znamená vlastně jako lidí v organizaci, kteří se věnují výchově, metodice a kteří jsou schopni na tom středisku nebo oddílům jim pomáhat, jo? Protože to jsou věci, na které se nedošáhne jenom soustředí a výchovní zpravodaj nebo jejich síť tady nějakým způsobem byla, pak nebyla, je to takový jako neukotvený, takže je samostatná strategická priorita, která to chce podpořit. Druhá věc, která si myslím, že tomu hodně jakoby pomůže, nebo já doufám, že tomu hodně pomůže, je to, že je Elixir, což je akce, která není jakoby nová, ale vlastně teďka už se x let nedělala, kdy Elixir by měla být akce, která jednou za 2 roky, nebo možná se uvažuje i o tom jednou za rok, ale prostě v nějakým jakoby pravidelným intervalu bude akce, která bude pro vedoucí a jejich pomocníky, kam můžou přijet, můžou dobít baterky, můžou dobít inspiraci, můžou se setkat s jinýma lidma, vyměňovat zkušenosti a tak dále. A právě teďka už je rozjetý projekt, který má za cíl nejen uspořádat Elixir 2.16, ale má za cíl to vlastně celý nastartovat, aby to jakoby systémově začalo fungovat tak, že ten Elixir se začne pořádat a bude se konat tak železnou pravidelností, jako je třeba Mikvik nebo Obrok a bude mít zajištěný jako nějaký pořadatelský prostě zázemí a nebude troskotat na tom, že zrovna máme problém najít jakoby pořadatel. Takže to je věc, která si myslím, že tomu taky hodně pomůže. A pak jakoby věc, která je taková nějakou obecnější, vlastně věnovat té věci víc jakoby pozornosti, víc energie, nějaký prostě semináře, práce v odboru, výzkumy a reagovat na ně,
a tak dále. Takže tam jakoby nedokážu tady jakoby představit prostě x jakoby věcí, který to bude, anebo naopak jeden megozní projekt, který to pokryje, protože o tom to není, je to spíš o tom takovýto věci dělat. Protože třeba, když to ukážu na konkrétním příkladě, jeden jakoby z problémů, který podle mě přispěl tomu, že ty stezky mají nějaký problém, o který jsem mluvil, určitě by to nezachránil, ale zase tomu pomohl, je to, že vlastně jsme nějaký rok, rok a půl se tomu intenzivně věnovali, bylo zavádění té stezky, byly prostě desítky seminářů a tak dále. Nicméně potom, protože v té době nefungoval skautský odbor, který toto měl nějakým způsobem převzít, vlastně ticho po pěšině, jo, jako nepořádali se výměny zkušeností ke stezce, nepořádal se celostátní turnaj v Sakulu a různé další věci, které třeba byly jakoby v hlavě a které jako tak či onak vlastně pomáhají tomu, že ta věc jakoby funguje, že má smysl se jí věnovat, že ty oddíly mají nějakou podporu nebo nějakou motivaci. Jo, takže je to spíš o spoustě takových různých jakoby dílčích věcí, které tomu můžou nějakým způsobem pomáhat. A třeba jeden jakoby z zaměření, na který současný skautský odbor se chce jakoby tomu věnovat, je vlastně jakoby podpora rádců, což byl projekt, který už tady byl, v rámci toho vznikly ty žirafy, rádcovský zápisník a tak dále, ale vlastně je snaha pokračovat dál a věnovat se té podpora, což je jinými slovy jakoby to též, protože pod podporu rádců se skrývá podpora to fungování těch výchovních věcí a programů a tak dále. Takže to je vlastně jakoby druhá oblast, vlastně dělat to, co se má dělat, nejenom tady tvořit a psát knížky a tak dále, ale vlastně podporovat to hnutí tady v té činnosti. A v této chvíli já si to neodpustím a skočím ti do toho, protože jsi mluvil o odborech, mluvil jsi o Elixíru a všechny tyhle ty v uvozovkách instituce mají nějaké svoje prostě dobrovolnické personální složení a jak tým Elixíru, tak odbory a tak dále. A jsem ráda, že to jako vlastně nahrávám, protože může jako zaznít do světa, že vlastně zapojit se můžou všichni, kteří chtějí. Že to není o tom, že čekáme jo, zástupce odboru skautingu pro všechny. Že, jo. Že to není o tom, že jako teda čekáme, co se milostivě někde kolem ústředí stane, ale prostě mám-li pocit, že mě někde jako něco pálí a mám prostě 2 hodiny času týdně, hodinu času týdně navíc, tak můžu jako můžu se angažovat prostě jenom tím, že napíšu e-mail a že by mě zajímalo tohleto a tohleto a už člověk bude přesměrován a nasměrován na tu správnou skupinu. Já jsem hrozně rád, že tady to říkáš, protože jakoby to všechno, o čem tady mluvíme, nebo co se událo, tak to dělají dobrovolníci. Stovky dobrovolníků v různých jakoby pozicích. Občas je tam něco prostě jakoby důležitýho nebo nějaká koordinace, která se zvládne zaplatit z nějakých jakoby peněz, ale stojí to prostě na stovkách dobrovolníků. Ale hlavní mně přijde jakoby důležitý, když se třeba bavíme na schůzce z Kaboru, kde vlastně jako neustále nás není dost na to, abychom zvládli všechny tady ty představy promítnout jakoby do reality, tak vlastně mě si vždycky uvědomím, jak je to vlastně jakoby to téma jako zajímavé. Jako podívat se na toho junáka jako z celku nebo z pohledu nějaké věkové kategorie a říct, co bych teďka mohl udělat, nebo co mě bavilo. Že to je zase úplně jiný pohled, než který znám jako z oddílu a který pro spoustu lidí, typicky prostě vůdcové oddílu, kteří už si předali ten svůj oddíl a mají mrak zkušeností a hledají třeba uplatnění někde jinde, tak to je pro ně jakoby ideálně. Já si pamatuju, když jsem z oddílu vlastně přišel na ústředí a teď jsem viděl, že nemusím jenom nadávat na tam ty nějaké pravidla, nějaké soutěže, které tam někdo na tom ústředí vymyslel, ale jsem jejich jakoby spolutvůrce nebo se na nich nějakým způsobem podílím. A vlastně jakoby, toto si myslím, že je výzva jakoby pro všechny, kteří vlastně jakoby, to zajímá a kteří vlastně, ne že by to měli dělat na úkor prostě činnosti, které dělají, ale v určitý momentě člověk má pocit, že teď bych chtěl zkusit něco jako jiného, pořád se věnovat scoutingu, ale už to nebude jenom oddíl a kurz, ale bude to třeba kurz a něco pro ústředí nebo někde v odboru. Jo, takže klidně stačí napsat na program scout.cz nebo nový program scout.cz nebo prostě na naše profláklé adresy a jako, jak říkala Denisa, nasměrujeme vás. Jo? Protože jenom tak se ty věci můžou posunout. Ne tím, že se tady vyhlásí program 2.0 nebo že se někde vybere nějaká strategická priorita, ale že to někdo udělá.
tam cítím, ale jako obrovská, jako příležitost, ty reflexe, jako ty stezky jsou skutečně jako platný, když se dokážou vychovat v těch dětech aktivní občany, i aktivní skauty, ve smyslu aktivně si zapojují a ovlivňují to dění kolem sebe. Není to o vracení dluhu, přesně jako to bude takový, jako, že povinnost je, musím se zapojit, ale vzdát ty vedoucí oddílu. No, ale čistě prostě prakticky rozvíjím sám sebe. Ty dovednosti, které používáme, jako, co děláme ty odbory, co děláme ty, v těch týmech, využíváme klasicky profesně. Posouváme se dál, prezentační schopnosti a tak dále, takže to jsou, všechno věci, které jsou strašně šikovné, vyzkoušet si je na čisto, zdokonalovat se v tom a stále to dělat v nějaký příjemný partě prostě kamarádů a ne v nějakém biznesovém prostředí divokým, kdy jste mi došlo na poty. Ta tvůrčí práce, ten, co prostě hezky, a furt tam jako vidím ty lidi, vedoucí děti, kterým mě dám pomáhat a těším, protože to prostě dělám, není ten vedený lidi. Prostě nějaký další level na činnosti. Jasně. Dobrý, to byla taková jako vsuvka odbočka, ale velice jako na místě, díky za to. A teďka jakoby otevřu jako tu třetí oblast, jenom ho nějakým způsobem uvedu a pak vidíme, že je tak akorát 9, takže je to úplně akorát. A vlastně ta třetí oblast je taková věc, která buď to se nevejde do toho, co jsem říkal, nebo je taková jakoby prostupující. A vlastně pro mě v této oblasti mám věci, které nějakým způsobem není úplně jednoduchý je jakoby uchopit a říct, uděláme to takhle a jdeme touto cestou. Aspoň ani ne pro nás, kteří máme ten přehled. Některé věci už tady zazněly. Jedna věc je jakoby ty moderní technologie, online propojení a vlastně toho, jak to jakoby využít co nejvíce, aby nám to pomáhalo, aby jsme šli s dobou a tak dále, ale zároveň, jak už jsme tady řekli, aby to prostě nešlo až moc, abychom prostě byli pořád propojení s tou realitou a tak dále. Takže najít ten správný kompromis mezi tady těma dvěma věcma, protože to je jedna jakoby v oblast, kde se to bude promítat v těch věcech. Bavíme se o online stezce, v databázi aktivit, o handbooku pro tablety a tak dále, to určitě jo, ale zároveň s tím jakoby vykřičníkem jako nepřežijeme to. No? Druhá jakoby oblast je věc, která jakoby souvisí s věcma, které vlastně víme, že jsou problematické, ale vlastně zatím je neumíme řešit, nebo nebereme dostatečně jakoby radikální řešení na to, a možná na to radikální řešení ani není. Jo? Typicky tři pojmenuji jakoby tři problémy. Jeden zmínila už Denisa, a to je vlastně jakoby roverská kategorie. Jo? Jako máme roverskou kategorii, tak kategorie je důležitá, máme i v podpoře strategie, že se té roverské kategorii máme věnovat, protože prostě je důležitá vlastně pak pro růst té organizace, od tam jakoby přichází ti vůdce, ale zároveň vlastně v tom roverském věku se odvíjí ještě ta skautská jako výchova a může to pomoct tomu, aby právě vyrůstali jakoby ty lidi. Na druhou stranu vlastně, když se podívám do té jako reality, tak máme teďka už nějaký program, jo, který je nějakým způsobem formalizovaný, nebo víme, co v něm je. Na druhou stranu v spoustě těch oddílů ty roveři nemají na roverskou činnost část, vedou oddíly, v naprosté většině je nepředstavitelný to, že roveři tady mají tu svoji činnost, která je úplně oddělená od těch oddílů, protože ve spoustě oddílů si to nedokážeme představit jinak, protože ty lidi potřebujeme a ve spoustě věcech je to i dobrý, že se tam jakoby zapojí. Jo? Ale vlastně najít jakoby dobrý rámec, který možná bude potřebovat vlastně překročit nějaký jakoby současný vnímání a posunout to dál. Možná si můžeš říct krátký příklad z toho Portugalska, který vlastně jako neříká, že bychom měli jít touto cestou, ale je tam ta jakoby razance nějakého rozhodnutí a říct, pojďme to dělat jinak. Oni se v nějaké jako chvíli rozhodli, že nechtějí, aby lidi právě v té jako starší nebo vůbec jako v roverské kategorii, mají dvě roverské kategorie od 15 do 18, zhruba od 18 do 22. A ty můžeš vést oddíl teprve až ti jako 22, nějak tu přípravu můžeš zahájit ve 21 letech. Právě z toho důvodu, abys nebyl vystaven riziku toho, že dostaneš k 18. narozeninám oddíl
A pak kromě toho, že v tom jako období hledáš ještě jako dost, co chceš v životě dělat, tak máš už poměrně zatěžující povinnosti na sobě. A takže nějakým způsobem vyvinuli program pro rovery a nepouštějí ty vedoucí do oddílu dřív. A ptala jsem se, no jo, ale kdo to vede ty děti? A pořád jako jsem tu otázku jako omílala dokola a i přes naše jako jazykové bariéry, tak jsem se dozvěděla, že vlastně ta změna, jako jestli jim teď vede, nebo jestli mají problém s tím, kdo jim vede oddíly nebo nevede oddíly, tak je stejná, jako byla předtím, než tu věkovou kategorii roverů jako ustavili a ustavili jako pevně program, že vlastně ustavili novou kategorii, zajímavý program, do organizace přišlo hodně lidí nových a to i v tom jakoby starším věku, protože prostě mohli dělat hodně zajímavý akce prostě pro 18-letý lidi. Ta služba roverská mohla vypadat úplně jinak, než když je člověku 15 ve 20 letech. A takže zvětšili členskou základnu, udělali pravděpodobně svět lepším o tyhle ty jako nový lidi, kteří poznali scouting, respektive rovering v tom starším věku a vedoucích mají pořád stejně, jako měli předtím a ten problém je zhruba jako srovnatelný. Díky tady za ten příklad. Znovu jenom opakuju, neříkám, že máme jít touto cestou, jo? Jenom spíš mě to jenom jako říká, že někdy je potřeba udělat nějaký jako razantnější jakoby změnu, ke které se třeba půjde jako delší dobu a která bude mít dlouho. A je to proces, který jim trval fakt 20-30 let, jo. Než se někdy. A jakoby někdy jakoby mám pocit, že někdy jako když bychom prostě pracovali jenom tím, jo, tak budeme se víc věnovat těm roverům, budeme dělat roverské akce a budeme mluvit o tom, že je normální, že roveři mají svůj program, což je vlastně jakoby zjednodušeně řečeno ta současná jakoby realita, tak možná jako tam nedojdeme, jo? Že možná prostě bude potřeba vlastně to víc otevřít a víc si říct, jak dosílit toho, co chceme. Jo? Takže to spíš tady říkám jako téma, než prostě, že teďka chceme toto jakoby rozetnout, ale že vlastně myslím, že to bude součástí toho řešit, jak podporovat tu roverskou kategorii, aby se šlo nějakým směrem, kdy to opravdu bude plnohodnotná věková kategorie, která bude plnit ten účel, který má pro ty lidi i pro jinak. Takže to je rovering. Druhá podobná oblast je družnový systém. Jo, družnový systém, všichni o něm říkáme, že je důležitý, je ve skautské metodě, je důležitý a vlastně mě je hodně jako blízký a jsem přesvědčený o tom, že prostě ve skautingu jako musí být, má být. Na druhou stranu ve spoustě oddílech jako nefunguje dobře a mám pocit někdy, že až na pár oddílů nefungoval nikdy jakoby dobře. A vlastně sám jakoby vlastně přemýšlím, jak moc je to jakoby vlastně stav, který nikdy nebyl lepší, protože to je těžký, protože se tomu potřeba věnovat, protože to nikdy nebude perfektní a tak dále. A jak moc vlastně máme něco změnit, abychom pořád se věnovali družnovému systému a práce v malých skupinkách a vedení vrstevníky a tak dále, ale bylo to na trošku jiným půdorysu, než se odehrává teďka. Jo, a zase nemám jakoby odpověď, ale vlastně a taky nám to v tomto podle mě pomůže jakoby jedna z strategických priorit, která se zaměřuje na podporu družinového systému. Vlastně si říct, jakoby, co vlastně je to, co to posune dál. Je to o tom, že se budeme víc věnovat rádcům? Je to o tom, že budeme mít připravený všechny ty stezky, metodiky, rádcovské zápisníky, databáze, hrníky, které budou prakticky jednoduché, aby s tím měli co nejméně práce? Nebo, a což je tak trošku jakoby směr, kterým se snažíme jít teďka, nebo je to ještě o něčem jiným. Je to o tom trošku víc nabourat jakoby standard, ten nějaký obrázek těch skautských družin, který máme z těch jako foglarovek a z těch, který vlastně vypadají krásně, ale možná už to není to, co prostě dnešní děti potřebují. Možná jo, já nevím, jo? Teďka neříkám jakoby odpovědi nebo směry, ale říkám prostě, toto si pojďme jakoby říct, a ne jenom 20 let se o něco snažit a za 20 let si říct, no tak ten družinový systém pořád je problém a vždycky bude. A nebo si říct, vždycky to byl problém, vždycky to bude problém, a protože to je těžký a protože, ale to tak chceme. Takže to je jakoby druhá oblast družinového systému. A třetí oblast je jakoby věc, která je taky taková jakoby vzduchu.
A to je oblast vlastně věkových kategorií napříč jakoby oddílama. Protože teďka, když se podíváte na náš program, tak je jakoby z relativně dobrých důvodů jako rozsekaný. Tady jsou vlčata, skauti, mají svůj handbook, mají svůj stezku, mají svůj vlčky, svý závody a tak dále. Pak máme skauty a to stejný, svůj sikův závod, stezky, odborky, tak roveři, to stejný. A teďka, když se podíváte do realizu těch oddílů, zejména prostě od vlčat po skauty, tak tam to takhle rozsekaný není. Tam jsou prostě oddíly, které jsou prostě mixlí dohromady. Někdy zdravě mixlí, protože mají tady družinu skautů, družinu vlčat. Někdy trošičku víc nezdravě mixlí, že mají prostě vlčata i skauty dohromady a snaží se pro ně kuchtit nějaký jakoby program. Ale vlastně jakoby to, jak to máme my celý jako nastavený, tak vlastně jako umožňujeme všechno, ale vlastně to nijak jako nepodporujeme. Protože prostě pak je ten vedoucí, který má před sebou v tom oddíle, na té oddílovce, na té výpravě ty skauty i ty vlčata. A teďka má tady ty stezky a ty skautské metodiky, a tady má ty vlčata a ty vlčácké metodiky. A vlastně vůbec nějak jako moc neřešíme v tom našem programu, jako že ty věci nějakým způsobem jsou propojené, nějakým způsobem musí koexistovat, fungovat dohromady. A zase, má to svou rovinu jako zdravou, kdy je to takhle dobře, kdy prostě mít vlčácký program, vlčáckou symboliku, vlčácké věci je v pořádku a má to velkou přidanou hodnotu, než to prostě mít všechno smíšený. To stejný u skautského věku, ale zároveň moc věcí, které jsou a mají být dohromady a můžeme mnohé vytěžit z toho, že to bude jakoby dohromady a že skauti nějakým způsobem pomáhají vlčatům a skautky světluškám nebo prostě ještě naopak. Ale to je vlastně téma, který vlastně teprve pomaličku si ho začínáme zmapovávat. Máme nějaký jakoby už data z registrace, ze sond, nějak se tomu věnujeme, abychom vlastně si zmapovali věkově smíšený oddíly, protože když se podíváte na registraci, tak já si teďka nepamatuju přesný čísla, ale naprostá většina oddílů je věkově smíšená. Což vlastně jakoby vlastně na první pohled představuje jakoby problém, protože to znamená, že naprostá většina oddílů nemá metodiky přizpůsobené tomu, co jako dělají. Na druhou stranu, když se pak půjde hloubš, tak se zjistí, že část oddílů jsou vlastně dva oddíly v jednom. Akorát mají prostě jednu jako hlavu, aby prostě mě potřebovali méně těch vůdcovek. Pak jsou oddíly, které mají skautské družiny, vlčácké družiny, fungují jako jeden oddíl, ale nemixuje se to na pozici družin. A pak jsou oddíly, který vlastně to mají mixlí na pozici družin, kde už to začíná být víc problematický. Jo? Říkám, že je úplně špatný, ale musí tam navíc věcí dávat pozor. Takže toto je zase další oblast, kde vlastně jako cítím vlastně nějaký jakoby rozpor mezi tím, co vlastně jak vnímáme ten svět prostě z vrchu ústředí, program, metodiky, ideál a jaká je ta realita, která prostě taková je, protože jsou takové možnosti, podmínky. Takže to jsou vlastně tři jako oblasti, kde vlastně vnímáme, že se musíme říct, jako, jak to chceme, jak to případně změnit, kam to směřovat, případně jestli udělat nějaký jakoby drastičtější krok, jako, který s tím to bude nějakým způsobem počítat. A myslím, že jsem jakoby vyčerpal všechny svoje moudra, takže jakoby doufám, že trošičku, samozřejmě jsem vypíchl jenom ty jako největší témata, největší prostě jako věci, které nás čekají a na pozadí toho bude mrak různých drobných, menších jako věcí, které chceme dělat a na které si musíme dát pozor. Třeba jedna z menších věcí, ale zároveň hrozně důležitá, jsou třeba benjamínci, který nějakým způsobem máme vytvořený, budeme je určitě nějakým způsobem podporovat, ale zároveň si chceme dávat hodně pozor na to, že ta kategorie je vlastně jako potenciálně problematická. Jo, ve smyslu toho, že začneme mít benjamínku hrozně moc, protože je to s nima relativně jako jednoduchý, prostě můžou k nám jako přijít, ale může to mít ten efekt, který byl někde jako v zahraničí, že najednou se staneme organizací prostě malých dětí, tím pádem neatraktivní pro skauty, pro rovery a už se to všechno může trošku jako sypat. Takže tam to je třeba jako věc, kde jsou určitě rizika, budeme to muset hlídat, plus x dalších jakoby věcí, ale smyslem tady toho bylo jenom ukázat ty hlavní směry, kterými směřujeme v horizontu 5, 8, 10 let. Co vy na to, když to takhle jako vidíte, slyšíte, máte pocit, že jako, když se koukám tady na ty lístečky. Já myslím, že to je jednodušší, že vlastně to je čtyřství, potažmo
Rád bych to vlastně zjednodušil, že takhle nevím, už tady pokud po několikátý, ale to přizpůsobit to té inovatornosti té jako dnešní doby může spoustě věcem pomoct. Například prostě, jako si říká, ta poslední čtvrtou věc, ten jako ten herník nebo co to je, ty database aktivit. Database aktivit. Klasické štítky prostě na to, jestli, ten, jestli ta aktivita nebo ten soubor, který směřuje k nějaký kompetenci, který se nějak rozvíjí něco, může zahrnout dohromady spoustu těch věcí, které si tam jako o to handbooku, když ty věci budou pracované do nějakých jako vláken, jak se ty věci skutečně realizují. Až k tomu družinkovému systému, jestli to je hodnější družinku, jestli to může dělat jednotlivě oddíl a tak řadu po šesti, nebo to je pracovat po 16 lidí a to bude najednou. Taky proto, jestli to je zrovna vhodný pro tu skupinku průřezově mladší, starší děti. A to všechno, to všechno může být nějaké štítky. A konkrétně pak zároveň, když to bude jednoduchý ve smyslu jako jednotlivého systému, ve smyslu jako ty inovativnosti, a bude to motivovat skutečně širokou masu skladů, které existují, z těch vesniček, města a podobně, které budou jakoby jednoduše moc přidávat tam nějaké věci, jako nějaké redakční úpravy nebo projetí nějakou komisí, poděkování, že to fakt udělali, bude to stimulovat k tomu, aby ty věci se děly, tak se budou ty programy scházet a ty budeš mít jako tu možnost kvalitního programu pro věkově různý děti, pro menší oddíly, větší oddíly, obrovské oddíly a tak dále, tak dále. A když tam ta další reakta potom měla starosti ty věci, bude kvalitní, tak se neobávám toho, že by docházelo k nějakému rozměňování toho etosu jináka, jak teď je. Takže to nevnímám jako takový problém, spíš jako bych fakt to nechal tak přirozeně volný, jak je přirozeně volná společnost. A zjednodušil bych ten, tu možnost toho doplňování, toho tý reakce na tu aktuální situaci, reakce na to, jaký já ten oddíl aktuálně mám, jaký věci dělám, když jsem tam zkušený vedoucí a můžu teda přispět do společného rámku těch aktivit, tak zjednodušení čerpání aktivit pro ty lidi, kteří nemají tu zkušenost, protože to učejí, tak aby měli k tomu, aby k tomu mohli čerpat jednoduše v nějakých velkých blocích, třeba několika sebou, kteří se poskládají a to všechno může. A ještě jedna věc, trošku se obávám, jako za začátek si jmenoval ty různé věci, toho, že zase dojde k tomu, že někdo udělá nějakou hezkou věc, pak skončí a nebude ten tým, který to bude dělat. Že tam jakoby, pro něj bude představa spíš je, nebo ideální, tedy, že tu realizaci má následosti pak ten tým, který bude teda jako udržitelný, v smyslu, dělám tu brožurku, ale vím, že tady chci na té věci, potom ta brožurka vyjde, ještě poskytne další tři roky podporu těm lidem, kteří to mají čerpat. Že budu součástí skautského odboru například, nebo součástí expertní skupiny skautského odboru a budu dál ochoten poskytovat podporu těm vedoucím a tomu odboru v tom, aby ty věci fungovaly. Aby prostě tím, že mi skončí pracovní poměr, což chápu, nekončilo to, že ta věc prostě přestane mít podporu. Prostě odbory musí být silný a musí ty věci jak realizovat zakázkově, tak pak mají být personálně silný a podporovaný na kontinuitě a přirozený obměně k tomu, aby byli schopni dělat podporu dál a dál a dál a dál. Stopro, a toto je role odborů a jakoby to, že některé odbory nefungují nebo nefungovaly, tak se pak na tomto jakoby promítá. Jo? Prostě Vlčánský, Roverský fungují, je to jakoby pak vidět v tom, co se děje, nebo může dít, Skautský dlouho nefungoval, takže se to pak promítalo prostě na věcech typu Stezka, Vlbrokáda a tak dále. Jo? Takže v tomto určitě jakoby souhlas. Jako se tam se promítá nějaký skautský pohled na výhradu, která jako je několika rychlostní, někdo to má tak, nebo to má jinak, jako není to úplně pevný uchopení, každý odbor to má trošku jinak. Jasne. A pak ještě ty projekty jsou průřezový, tak vlastně tak to všechno pohání. Jasně. Jako bych byl za to, aby starosta měl pevnější ruku a fakt jako to semknul a aby to prostě fakt fungovalo všechno krásně. Jasně. Když to udělali, vždycká představa samozřejmě. Ale držím pěstí. Dobrý. Jestli ještě vy máte něco k tomu, nebo nemusíte, spíš jenom prostor pro diskuzi. Když se to taky líbí, akorát, aby se třeba
třeba nestalo jako za těch 5-8 let, že to zase už jako nebude úplně zdobu, že to bude zase jako stará věc, která by se hodila teď a za 8 let třeba úplně se jiným. A s tím se jako blbě pracovat. Jo, já jakoby s tím to jako souhlasím. Co bych jako chtěl, a chtěl bych, aby se to jako dostalo do toho, co budeme dělat, a současná praxe ukazuje, že to neumíme, že se to musíme naučit, je, aby vlastně, až tady bude někdo sedět za 8-10 let, tak vlastně, aby ty věci zase přirozeně běžely dál. A nevím, jestli to bude sedět někdo, kdo řekne program 3.0, nebo už není potřeba tam dát velkou značku, ale bude vidět, že ty věci jakoby běží a revidují se a tak dále. A jak ukazuje se, že nám to jako nejde, třeba u té revize skautské stezky, jsme řekli jasně, po 5 letech uděláme průzkum a prostě jedeme dál. Ale pak jakoby najít vlastně ty lidi, schopný lidi, kteří to zvládnou a kteří, abychom to ještě zvládli v té hromadě těch dalších projektů, který jsou rozběhlí a hrozně těžko je zase jako zastavíš, tak je jako obtížný. No, myslím si, že tady v tom musíme vlastně mnohem víc plánovat, aby ty věci se opravdu jakoby staly. Jo? A to je jako jedna věc. Na druhou stranu, pokud za 8 let budeme mít vytvořený tady ty handbooky a další věci, co jsem říkal, a bude to třeba už 5 let, co budou vytvořený, jo, budou vlastně už jakoby zastaralý, protože za 3 roky třeba vzniknou, tak jo, budou zastaralý, nebudou perfektní, já to prostě jako beru, žádný problém, ale bude to lepší, než handbooky, metodiky, které jsou jako 40 let zastaralý a používáme je, protože pořád z nich část je použitelná. Akorát je to komplikovanější, protože se to těm vedoucím dostává mnohem hůř, protože to nemají k dispozici, protože to není v nabídce, protože neví, co si mají přečíst, nebo je to velký a nepřečtu to. Takže vlastně radši budu mít jako mým handbook, který bude 5 let starý a klidně ještě, ať bude sloužit dalších 5-10 let a bude třeba 15 let starý, jo? Ale bude to jako ucelený základ, u kterého někdo za těch 10-15 let řekne, jo, dobrý, tak tady handbook ten v zásadě vyhovuje, tady tu třetinu dáme pryč, protože není aktuální nebo prostě není zajímavá a tady to tam pojďme dát nový. A i kdyby to takhle nebylo, i kdyby to překopával celý znovu, protože ta koncepce byla špatná, tak vlastně bude na čem jakoby stavět, od čeho se odrážet. Jo? A stejně tak, u skautské stezky, bavíme se revize stezky, velký projekt, jo, ale je to úplně jiný projekt, než před 8 lety, kdy jsme takhle stáli, měli zelenou louku a řekli jsme, hele, tady je stezka, která nefunguje, špatná, nelíbí se nám a teď to chceme změnit. Ale jak? A jak to postavit? A jak to zaměřit? A teďka už jako víme, fajn, máme stezku, tady to vyhovuje, tady to je tak napůl, tady to nevyhovuje, pojďme to změnit, pojďme to posunout dál, tady máme takové zkušenosti a dá se od toho jakoby posouvat dál. A to mně přijde vlastně jakoby jako dobrý, cený a jenom musíme prostě udržovat to tempo, aby možná to nebylo úplně aktuální, ale bude to prostě 5 maximálně 10 let neaktuální, ale ne 30. Jo? Nebo 5, 10 to je moc, ale třeba 5. Musím důležitě strašně říci, nebo jako vidíme jako třeba i počtem lidí, kteří tady sedí, že třeba to téma není tak úplně nějak sexy, nebo prostě nějak jakoby, že s tím nehejme, to není jako by nějaká. Jo, prostě připadíme lidi, prostě máš plný sál, prostě přijde sukol, jo, super, výborný téma, nějaký téma, přejímá to lidi, je to prostě jako nadšený. To téma byť je strašně důležitý, protože přesně jako by na tom stojí to vychovat dětí, tak je prostě minoritní seminář. Výchova vedoucích je větší téma. Hospodaření je větší téma de facto. Jo? A tak dále, těch témat, strategie, obrovský téma, ale vlastně, co nám tady dává, jakoby, co nese ty hodnoty, které musí dětě vychovat, to byl program. Výhlediska extrémně důležitý. Tak jako tohleto si myslím, to ten náhled, je potřeba nějakým způsobem trošku změnit, pracovat s ním a říct si, že tohle to vám tomu stojí skutečně, nebo jestli se mlejili, tak asi OK, ale tohleto paradigma je potřeba trošku jako s ním pracovat a vědět, uvědomit si to, že to, že ten handicap to má a třeba se ptát v rámci výkonní rady, proč to téma je vlastně tak jako minoritní, proč to tak jako by to nezajímá, ne? Je to fakt nedůležitý, nebo nevím, v čem je ten problém. Takže to si myslím, že vidím se zamýšlet a pak to, a pak skutečně by se hodně přemluvat za to, aby to nově vznikající šlo ruku v ruce s tím aktuálně pomáhající. Jakože
často se děje fakt to, že jsou ty nový projekty, oni vznikají, dělají to nějaký týmy, ale pak skutečně to, co řeší aktuálně vedoucí teďka v této době, tak se řeší, tak řeší jako někdo jiný. Prostě podpora aktuálně jako vedoucímu dílu s teskama, který teďka ty lidi mají, podobně má dělat stejný tým, jako ty, kteří budou dělat nový stezky. Prostě proto, aby měli tu realitu, souvislost tu realitu, aby to prostě pěšilo. Jako zase hovořím s tím mojí zkušenosti schopný pro všechny, která prostě jako má nějaký průřez, nějaký plíře svoje, ale vlastně všechno dáme dohromady, nějak to sdílíme dohromady, a i když vzniká nová brožura, tak na to pracuje celý tým, jak těch, co mají na starosti, já nevím, mediální věc, aby to fungovalo, aby se o tom vědělo, tak ty, kteří mají na starosti vzdělávání, aby se ty, co tam učili, tak ta podpora v poradenství. Přijde to strašně důležitý, strašně šikovný v tom, že ty věci jsou životní a že to prostě, že to nějak tam prostě nějak funguje. Jasně. Ty projekty typu Stezka Nova, přijde trošku, že ten tým byl trošku ty reality vlastně od toho, co ty vedoucí řešejí, nebo nevím, možná tomu nerozumím, protože jsem to úplně nikdy nebyl. Ale... Víš co, mě připadne totiž jako hodně jednoduchý, nebo zapojení člověka, který vede oddíl a cítí, že by mimo toho oddílu zvládl ještě něco jiného, kde by se jako chtěl realizovat, současně možná se třeba nechat obohatit. A že je jako velice jednoduchý se stát instruktorem kurzu, protože jsme každý museli projít prostě tím kurzem, abychom mohli vést. A stát se členem nějakého týmu, který pracuje na něčem na regionální, nadregionální nebo národní úrovni, je věcí náhody, nebo ptám se, jako, nebo tady pro mě stojí ta otázka, jako, že jakým způsobem je to lidem dostupný, aby ty lidi z té praxe současně mohli něco dělat na té národní nebo regionální úrovni. A myslím si, že je potřeba jako zvládnout tohleto, abychom mohli dospět k tomu, co říkáš ty, protože to je rozhodně důležitý. Jo. A když to jako řeknu jakoby konkrétně, tak prostě já bych hrozně rád, kdyby prostě projekty Stezka, Nová Stezka, hrozně další věci, vedli lidi, kteří prošli oddílem, vedli ho, vyzkoušeli si, jaký problémy mají, už ho předali a jenom tak občas tam chodí jakoby se dívat, jak jim to jde. A hledají svoje další jakoby působení, kde ty zkušenosti využili. To bylo super. To je profil lidí, který hledám do týmu stezek, do skautského odboru a tak dále. Ale zjišťuje se, a to ne proto, že by ty lidi nebyli, ale protože to neumíme, že takový lidi jakoby neumíme ani neoslovit, ale prostě jako získat. Jo? Prostě protože částečně hledáme v okruhu svých lidí, kde už je to jakoby třeba vystřílený, nebo je to samozřejmě malý dotaz, malý dosah. Částečně hledáme prostě nástrojema typu jobs, inzerát a tak dále, ale těch je tolik, že se to jako někdy to nezaujíme, někdy to k těm lidem ani jakoby nedojde. A vlastně jakoby neumíme. A teď to mluvím celkově jako junák, nejenom jako pro program. Vlastně tady ty lidi, kteří mají na to potenciál a jsem přesvědčený o tom, že by je to bavilo a zajímalo právě v tom z hlediska toho jejich rozvoje, jejich seberealizace a tak dále, tak vlastně je neumíme tady na to téma prostě nalákat, navnadit, přitáhnout a tak dále. Jo? A to mě jako přijde jako velká výzva jako pro junáka, která se pak vlastně promítá na tom, že nám ty věci trvají dlouho, že ty věci stojí, protože nemáme ty lidi a tak dále. Tak jo, děkuju. Blížíme se k závěru. Myslím, že bych dal jenom poslední věc úplně, nebo to... ne? Jo? Co si o tom myslíš? Jo? No? Souhlasím s tebou. Tak pokud nejsou žádné dotazy nebo náměty, fajn. Tak bych poprosila, kdybychom navzájem tady mohli sdílet jednu myšlenku, která vám nějak výrazně vytanula a se kterou budete dneska, se kterou odcházíte. Co tady za ty, já nevím, jak dlouho jsme tady spolu strávili, poměrně dlouhý čas. Jedna myšlenka, která nějak stojí za to. Pro vás osobně, pro junáka, s čím odcházíte?
Tak já řeknu za myšlenku jako za sebe, protože jsem si jako, jak jsem si to tady všechno jako řekl a tak jako hlavní myšlenka, která ve mně tak jakoby rezonuje, to bude obrovský ranec práce. Jako to nějak teďka tam jako cítím a držím palce všem, kteří se na to budou podílet. No tak pro mě, já jednoznačně odcházím s tím, že budou zase jako vylepšený ty nástroje pro ty vedoucí a tak nějak jim to jako usnadní tu práci s těma dětma a s přípravou toho programu, no, že v těch handbookách budou napsané všechny ty věci, které třeba byly v těch starých stiskách na tom místě. A myslím si, že to jako teď konce jako v těch stiskách chybí. No. Jasně, díky. Mě asi taky největší dojem zanechalo to, tak jak potom všem v podstatě jedna z prvních věcí, co jsi tady říkal, teď to někdo musí udělat. To si říkal, myslím, hnedka na začátku, že už nevím, v jakém kontextu, ale asi prostě v tom, že jako myšlenek je spousta, jsou dobrý, líbí se mi ten směr. Asi mohlo být dost práce vůbec s vytěžování nějakých těch dat z toho, jak jako fungovaly ty nástroje, to já si třeba nemůžu představit, jak probíhá, když se něco udělá, teď se jako zkoumá, jaký to je mělo dopad, jestli to splnilo cíle. Přijde hrozně zajímavý, tak tahle práce, to vypadá, že už byla odvedená dobře, je vidět, co funguje, co nefunguje a je myšlenka, kam by to mělo jít dál. No a teďka ještě něco tam chybí. Asi zvěste. Co chodíme trošku, mě napadá jako skautská personalistika a vlastně něco, čemu říkám, odchozí balíček, vlastně stále z toho ní hlavy a trošku toho měla prostě něco, co bude odchytávat nějaké kapacity právě vojáků, který jako by kročí nějaký pozici a bude se chtěl k tomu a motivovat k tomu, aby dělali něco dál. Aby ty lidi, na který člověk nedosáhne tak, že je zná, aby měli tu informaci, že o té zkušenosti, který v tom nějaký svý činnosti nabyli, že o ně stojíme a opravdu, že o ně stojíme, že skutečně jako nám tady, co to děláme, je příliš důležitý, že se zapojí ty činnosti a že chceme využít, že to nebude brát jako nějaké remcání nebo něčeho, co bude dělat na vlastní písničku, ale že potřebujeme tu jich energii. Tak, aby takovýhle věci, aby takovýhle nástroj jsme měli. Vlastně celkově v té strategii to vnímám jako personalistiku, lidský zdroje jako nejdůležitější věc a i to, aby skautská personalistika jako nějaký odbor v rámci výkonní rady dokázal dát podporu ostatním odborům v tom, aby věděli, jak s těma lidskýma zdrojema, jak ty lidi mají vést. Prostě, aby to fungovalo. Jako, pamatuju si tvůj článek prostě před, já nevím, 5 rokama, jak zacházet s dobrovolníkama, kterými pracují v odboru. Mě to velmi inspirovalo a myslím, že můj odbor jako díky tomu nějakým způsobem jako dokáže fungovat. Nevím, proč to jako nefunguje, ale to si myslím, že je strašně důležitý. A tam bych opravdu to, tam, jako, tam cítím, že ta kapacita je potřeba navýšit tomhle tom, aby byla ta kapacita dělat nějaké jiné věci. To je proč, že to si odnáším já jako v rámci náčelnictva, to jako furt jako někde opakovat. Já si sám v tom nebudu moc dělat víc, jako že by se teda to nám zvedl, než to prostě interpelovat a snažit se to podpořit, tu myšlenku a dát tam tomu energii víc. Myslím si, že sice program je priorita, ale pokud nebude předtím ještě priorita personalistika, tak tohle to nemůže kvalitně fungovat. Jasně. Závěrečné slovo, dámy? Já to mám v hlavě spoustu a děkuji Jobe, že si řekl tohleto, protože mě to taky nějak hodně jako hlavou šlo, ale asi nejsilnější myšlenka, že jak Dick mluvil o té struktuře těch třech nápadů, kdy nejdřív jsou ty nástroje, pak je nějaká ta podpora těch nástrojů v praxi a podpora těch vedoucích a pak je nějaká ta smíšená skupina s tím družinovým systémem, roverama a tak. Tak přemýšlím o tom přechodu z toho prvního do toho druhého. Jak od těch nástrojů, jak se jako nezasekat na tom, že jenom vytváříme a aktualizujeme ty nástroje, ale jak prostě současně nabízet i tu podporu, protože
Jo. Jak to udělat? Děkuji tady za to. Myslím, že mám odpověď, protože je to o tom se do toho pustit hned. Protože máme tu výhodu, že to je rozjetý, nemusíme čekat, až tady něco vznikne, ale je to o tom teďka prostě ty věci tlačit, podporovat, připravujeme elixír, bude tady roverská porada, všechno to, jakoby, protože nemusíme čekat, až něco jakoby vznikne, a nemusíme čekat, až vznikne handbook, abychom ho někde zaváděli a podporovali, ale ta podpora v těch oddílech je potřeba hned. Takže jakoby tam ten přechod je jednoduchý, protože to máme začít dělat oboje teď zaráz hned. A myslím, že to je takový jako pěkný závěr. Já vám děkuju tady za ty více jak 2 hodiny povídání.